Dobrý večer. Ahoj. Dobrý večer. Game Master to fajn. Tak jsme připojeni všichni. Bratislava Máfi, ano. Jsme se tam dohromady. No, dobrý. Stričkovi jsou tu. A i Bratislava je tu. Ano. A i Itálie je tady. Cizerani. Tak zdravím vás všechny, co se účastníte dnešního prvního workshopu. I mé jméno asi znáte, jsem Marek Ištvánek. A zrovna se nacházím v institutu vesmírné lodě na nadace Keš v Itálii. Takže kolik nás zůstalo? 6? 7. Tak všichni mě slyšíte dobře? No, my tě potřebujeme. Teď tě slyší fajn. Dobře. Výborně. Fajn. Jo, dobrý. Tak, víte všichni, jaký je cíl tady toho institutu, z kterého vysílám? A nebo mám něco k tomu říct podrobnějšího? Tak můžeš říct podrobnějšího, nic nepokazí. Jasné. Dobře. A potom by se mohli potom debatovat o přibližné struktuře tohoto workshopu, jak bychom mohli jako ten pojat ten formát, aby jsme se nějak sjednotili. Dobře. Nebo máš nějaké nápady, protože vím, že už koná workshop dneska ráno, ale já mám také určitě také nápad, takže by také něco přednesl. Jasně, klidně. Nápady jsou vítány. Super, já dneska jsme měli workshop v 8 ráno společný v angličtině. Ano, já vím. Asi 3hodinový. Takže teďka ten náš český. Český a slovenský. Takže já jsem přijel do institutu vesmírné lodě tady do Itálie, abych blíže poznal poznání a technologie nadace pana Keš a mohl se o tyto poznatky s vámi postupně podělit. Proto taky tento workshop, aby jsme se dostali podrobněji k různým věcem. S tím, že nebude to hned všechno najednou, že bychom se dozvěděli všechno jeden den, protože to i ani my, takzvaní hledající poznání v institutu, nejsme schopni všechno pojmout takhle rychle. To absolutně samozřejmě. Jsme tady asi 3 týdny a kolektiv je takový rodinný, když to tak můžu říct. Rodinná nálada, je nás tu tak 8. S tím, že máme tu 2 lidi z Belgie. Jednoho zubaře, jednoho člověka se specializací na elektro. A pak tady máme člověka ze Slovinska, který taky má specializaci elektrotelekomunikace. Pak tady máme Yukako z Japonska. Paní Yukako, ta předně zastupuje Japonsko ve věci záležitosti Fukushimy.
to znamená čištění radioaktivních problémů ve Fukušimě a okolí. Pak tady máme člověka z Los Angeles. Pak tady máme taky člověka, který teda ještě nemáme, ale jeden člověk z Afriky se k nám má připojit. No a pak tady je samozřejmě pan Cash a to je tak všechno, to je celý náš tým. A takže Rick Ramond a nebo ta Elia Kosková tam nejsou u vás? Ne, Rick Ramond je v Kanadě a Elia je v Bulharsku. A Elia možná se k nám přidá později. Co tady? Dobrý večer. Dobrý. A ten Rick Ramond nepočítá, že k nám přijde? Ten Rick Ramond k nám zřejmě nepřijde, ale ten nám pomáhá zase externě. Třeba dneska pomáhal organizovat workshop anglický a podobně. Takže zatím v této fázi jsme prakticky všichni, až na toho jednoho pána z Afriky, který se k nám přidá brzy. Takže vás teď je 7. Teď nás je 7. A v podstatě to je takový první krok otevírání nadace Cash a jejich poznání a technologií světu. S tím, že později, zřejmě někdy na podzim, bude následovat další vlna, kdyby tady mohlo přijet až 200 lidí. Takže ty dveře se postupně otevírají i pro další. A nejenom to, že tady můžou přijet osobně později, ale i to, že vlastně sdílíme všechno, co se tady naučíme, co si vyzkoušíme v laboratoři, sdílíme zdarma se všema. Ano. A jenom říkám, že tam u vás ve Facebooku tom, na těch stránkách, tam máte vstavě jenom 4 lidi. Jak to, že jsem tam 4, ostatní se bojí? Jo, ještě jsem zapomněl jednoho ze Španělska. No, tam ze Španělska, no. Oni se nebojí, oni zatím prostě nevyplnili tam své údaje, to je celé. Měli, no, tam, já myslím, že tam je Slovinec, ten Španěl, ty a ta paní z Japonska. Ano. Dobře. Takže ohledně to otázky toho workshopu, já mám tam takovou jako nápad, že by se ten workshop začátku mohli pojmout jako půlka teoretická a ta druhá půlka něco na způsob praktické. U té teoretické mi napadlo, protože pan Keše už vím, že minulý rok on chtěl dělat takový semináře teoretické, že by přednášel, že by prezentoval ty jeho 3 knížky. A nakonec toho sešlo, prostě se na to vymluvil, prostě nakonec to odpískal. No, ono z toho nesešlo, on postupně dneska, teda kdy to bylo, tento týden, myslím, byl 10. workshop. Ale ne, on chtěl přímo konkrétně, ne workshop, on chtěl přímo konkrétně semináře a přednášet tam ty své knížky, od první kapitoly až do poslední kapitoly 3. A no, vypadalo to tak. Jasně, ale tím je v tom, no, jasně. Můžu prosím, on nejdřív řekl, nejdřív, že to měla dělat nějaká paní, jo, tak se vymluvil té paní, že je nemocinkaná. Potom, dále potom řekl další, jo, teda mi řekl, že ta paní nemůže. A už byl konec začátek prázdní, tak řekl, že to bylo až po prázdninách, září. A někdy v říjnu řekl, že to ruší, že nic nebude, že je výzkum, mají málo času, ahoj. Takhle to skončilo. Fakt, to není ten workshop, to je přímo sezení seminář na ty knížky, že budou přednášet, prostě, že bude přednášet ty knížky, postupně od první kapitoly seznamovat ty knížky, přímo pod ten kapitol. Jasně, ale na druhou stranu, pan Keš pořádá průběžně workshopy, kde ty věci, které se psal v knihách, vysvětluje taky, takže jo, v podstatě jsme o nic nepřišli.
Dobře, dobře, takže to jsem ti chtěl jenom naznačit, že jestli bys to nemohl prostě místo pana Keše vysvětovat něco na spůsob v češtině, a jo, proto, zmiš, že nám češtině. Proto je tady ten workshop. Aby no, no, a právě, že by první půlku pojala to teoretickou, že by si nám vysvětoval přímo od první kapitoly první do poslední kapitoly třetí češtině, jo, a že by bylo ještě výhodné, kdyby se z toho dělal zápis a vyšlo by z toho něco jako nepřímá překlad této knížky, něco jako skripta v češtině by vyšlo, víš, jako nepřímý překlad z toho workshopu by někdo udělal a udělal by, sepsal by to jako zápis a bylo by to jako ten jako nepřímý překlad. Bylo by to vynikající, byl by to překlad češtině, ne v angličtině. Protože angličtina mi to k ničemu. Bylo by to v češtině. Zvládl bys to? Jseš to ochoten, jestli bys to zvládl, cítíš na to? Tak já to budu dělat jiným způsobem. A to takovým, podle toho, co tady osobně zažiju a poznám s tím, že potřebuju nejdřív správně to pochopit, a potom to teprve můžu sdílet. Počkej, takže nechceš si mít jako pan učitel, když na přednáškách je, přednáší, jdeme tomu nějaký učivo, takže od první kapitoly, že by si nám seznámil, že by si prostě postupoval od první kapitoly ne, prostě tak, systematicky. Tak to, to dělat nebudu, protože některé věci prostě souvisí s jinýma a je potřeba to dělat podle citu, podle situace, podle složení lidí, kteří poslouchají podle jejich úrovně poznání a podobně. No právě, to je kvůli tomu, to poznání vám prostě to teoreticky nám budeš dávat. To poznání nezískáme, když ty teoretické znalosti nezískáme. A potom chceš, aby, potom jsou ty přednášky na vysoké škole, kde učitel prostě přednáší a potom jsou cvíka, že ano? Ano, tam ale tady nejsme na vysoké škole, tady jsme na jiné škole, kde sdílíme svoje náhledy na danou věc a nezkoušíme se, jo? Já nechci zkoušet, jenom říkám, na přednáškách se nezkouší, to jsou až zkoušky. Jenom říkám, že budeš tam prostě jako Kešek, tě přednášet od první kapitoly prostě takhle, tak se ptám jenom. Víš, jako, jak to chtěl pan Kešek přednášet, ty vědomosti, a abych to potom mohl ponu zapsat v češtině. Při mě zajímá, co ty knížkách je, víš, angličtině, ale v angličtině to se dobře překládá. A já se zeptám tak, máte někdo ty knížky od pana Kešeho? Ano, máme elektronické podobě. Bratislava nie, ale navrhujem, nechajme Mareka, nech si vypracuje koncept, spôsob a podľa toho... Nie, to je návrh, tak se ptám ostatní. Nechajme to volně plynout a postupně uvidíme, jakým směrem se vydáme. Dobře, a co ty knížky? Chcete poslat na to odkaz, abyste si mohli stáhnout v PDF-ku knížky? Já jsem docela proti šíření tady těchto knížek v elektronické formě. Ani pan Keš s tím nesouhlasí. Takže kdo chce, si může knížku pořídit v tištěné formě u pana Kešeho. Jo. Je to na vás, zvažte si to sami, ale je to čistší verze. Ale hej, tak to nejsou také malé sumy. Pohodě, pojďme dalej. Tak. Takže my tady s panem Keše býváme zhruba od 10 ráno a setkáváme se tady a povídáme si spolu u jednoho stolu. Nikdo není vedoucí, je to sdílení informací a pohledů jako rovný s rovným, žádné tituly nepotřebujeme tady. A není to jenom povídání pana Kešeho, ale i povídání naše, takže je to sdílení, proto i pan Keš je takzvaný knowledge seeker, neboli hledající poznání. Prostě nikdo nemá úplně 100% poznání tady na zemi. A pan Keš s náma sdílí to, co on prožil, poznal, vyzkoušel si svůj náhled na věci. S tím, že pracujeme třeba do 10 večer, když jsme připravovali nedávno zveřejnění dokumentu, tak jsme pracovali i do 1 ráno a podobně. Takže ta činnost je docela bohatá a pestrá. Máme tady svoji laboratoř, kde děláme pokusy.
máme tam k dispozici, co potřebujeme, a postupně si tu laboratoř přizpůsobujeme našim potřebám. Není tady žádný dopředu daný systém, že něco musí být tak či onak. Je to systém takový, že my sami si určujeme cesty, jak budeme pokračovat a kam se vydáme. Slyšíme se? Samozřejmě, mě to tady píše nějaký problém s hovorem, ale dobře. Slyšíme moc dobře. S tím, že celkově to pojetí tady není upřednostněno třeba práce, já nevím, s reaktorem pro výrobu elektřiny a podobně, ale je to brané celkově pohled ze všech stran, to znamená propojení s člověkem, s jeho duševní a fyzickou stránkou, je to propojení s vesmírem, jak stejné principy pracují na úrovni atomu, vesmíru, člověka a dalších úrovní. A nejsme tady prostě v tom stavu, že bychom si sedli a teď se věnovali jenom, řekněme, reaktoru na generování elektřiny. Tak to tady nefunguje. Snažíme se dělat víc věcí najednou. Některé experimenty potřebují víc času. Jiné jsou zase o něco rychlejší. A taky potřebujeme vstřebat jaksi ten celkový pohled, jakým způsobem pan Keš se dívá na věci. Když bych začal aspoň začátkem té první knihy pana Kešeho, kterou tady někde mám, někde bude. A četl jsi celou? Četl jsem ji skoro celou. Chviličku, vydržte. Ta první knížka se jmenuje Universal Order of Creation of Matters. To znamená univerzální řád vytváření hmoty. Na začátku té knihy jsou vysvětleny základní principy pohledu pana Keše na věc. A to takové, že v základu je všechno složeno z magnetických paprsků, které představují fyzickou formu magnetické síly. A interakce těchto paprsků a jejich seskupování pak vytváří magnetické pole. A z tohoto pole je pak všechno vyskládáno. To znamená, interakce těch polí pak vytváří různé jevy, jako gravitace nebo magnetismus ve formě zemské magnetosféry a všechny ostatní jevy. Takže pan Keš se nám vždycky snaží vysvětlovat záležitosti z pohledu interakce magnetických polí. To znamená, že principiálně každý magnetický paprsek
každá struktura složená z těchto paprsků, kterou pak nazýváme plazmou, má určité vstupní a výstupní body, takzvané póly, severní a jižní. A tyto póly v interakci s jinými vytváří přitahování a odpuzování. A z tohoto všeho je celý koncept vystavený s tím, že ty magnetické pole mohou mít různou intenzitu. A ta intenzita pak určuje způsob chování v interakci s jiným magnetickým polem. Například potom máme Slunce v naší sluneční soustavě, které má kolem se magnetosféru sahající až za hranice, na hranici sluneční soustavy. A zároveň gravitační působení, které má taky dalekosáhlý účinek. Země pak má podobné okolí své a interaguje v magneticko-gravitačním poli Slunce. A tím, že dochází k vyrovnávání magnetických toků, tak Země má potom v tomto poli Slunce svoji rovnovážnou dynamickou polohu, v oběžnou dráhu, kterou si udržuje na základě působení magnetických polí, vyrovnávání tlaků těchto polí, tak, aby nastala nějaká dynamická rovnováha. Tomu pan Keš říká magnetické polohování nebo magneticko-gravitační polohování. A to je taky princip za technologiemi v technologiích používaných na cestování, ať už na Zemi nebo ve vesmíru. Další princip, který se používá v technologiích, je takzvané uvolňování plazmy, otevírání plazmy, kdy se postupně nechá struktura třeba atomu vodíku po ionizaci se nechá expandovat ve vakuovaném prostoru a tato expanze umožňuje postupné uvolňování energie z plazmy protonů v interakci s reaktorovou komorou, která je takový kontejner pro vákuum a plazmu v ní. Ta interakce se pak dá využít na získávání energie, nebo se ta interakce dá zesílit a jak vytvořit magnetosféru v dosahu za hranice, za fyzické hranice reaktoru. A je možné vytvářet magnetické štíty, vytvářet různé druhy materiálu. Můžu prosím se ušít? Ano. Prosím tě, ty tam do té klávesnice boucháš? Ne. Já nebouchám. Prosím vás, nebouchej do té klávesnice, až je to ruší. To je prostě hnusné. Děkuji. OK, pardon, to jsem byl já. Vyznávám se. OK. Prosím tě, ne. To, tam, to je strašně ušivý faktor. Prosím, prosím, pokračuj. Ano, ano. A tyto všechny věci dohromady využití těchto poznání v nových technologiích používá nadace Keš. A... Ano? Můžeš je prosit, ty jsi moc už utekl daleko, on totiž z začátku pan Keš mluví o drobných plazmatických magnetických polích. Ano. Jo?
A já bych rád věděl, a potom to ještě ty drobné plazmatické magnetické pole zhrnuje do matice 4 nebo 5 nějakých to. A mě to skutečně zajímá, co ty pití částičky, ty elementální částičky, co to vlastně je. On ještě někde na fóru uplamené, ten jeden chytrý člověk, který tam tomu má taky články, píše, že ukazuje se, že drobné magnetické pole mají přímo souvislost s elementárními částicemi pocházející z kosmické magnetické polévky. Takže ty drobné magnetické pole asi souvisí s tím elementárníma částicema. Tak by mě zajímalo, co jsou ty elementární částice, které vlastně souvisí s tím drobným magnetickým polem. Jak to vzniká, ty drobné magnetické pole? Protože určitě musí mít ty pole nějaký zdroj. Já jsem to představit, že by byl nějaký pole bez nějakého určitého zdroje, že ano? Jasně. Jak jsem řekl, v pojetí pana Cash jsou elementárními částicemi magnetické paprsky. A jejich kombinací vznikají větší struktury. A ty drobné magnetické pole, to jsou ty elementární paprsky? Drobné magnetické pole. Nevím, co myslíte přesně drobnými magnetickými poli, ale... Ne, on to říká, drobné plazmatické magnetické pole. On to uvádí v té začátku už té knížce, má takový význam. Je to plazmatický magnetický field. A to jsou vlastně ABCD. Plazmatické magnetické pole. No, a z toho potom skládá tu temnou hmotu, hmotu a antihmotu a z toho vytváří ten neutron. Ono to nejsou oni nejsou drobné, ale slabé. No, tak to znamená, záleží. Z těchto magnetických paprsků se pak skládají větší celky, včetně dalších elementárních částic. Ale ty elementární částice v pojetí dnešní fyziky nejsou elementární v pojetí vesmíru. Jsou to větší struktury. A co se týče zdroje, tak můžu k tomu říct to, jak to vidím já. A já to vidím tak, že je jenom jediný zdroj všeho záření, čili magnetických paprsků. A ten zdroj je prvotní příčina těchto paprsků. Jeho působením všechny tyto paprsky vznikly jeho silou. A tento prvotní hybatel je pro mne Bůh. No, abych si znal pravdu, taky jsem to taky vysvětloval, taky jsem to tak chápal. A jak to chápá pan Keše? Pan Keš, pan Keš se k tomuto až tak detailně zatím nevyjadřoval. No, v té knižce to vůbec o to nevyjadřuje. Ano, ale... zatím je to pro mě nejasné, ten jeho pohled. No, to pro mě taky, on to nevyslil. Takže to, že on to vlastně neříká, víš, to mě to zajímá. A to vlastně to A1, A2, A3, A4, A5, ten pak A, pak B, pak C, z čeho tváří ty, co vytváří ty dark motu, temnou motu, antimotu, to jsou ty pak A1, ty plazmatické pole, to jsou ty, po tebe to jsou ty, magnetické paprsky světelné. No, takže to vlastně, po tebe jsou to magnetické paprsky a pro něho jsou to ty slabé magnetické pole. Pro něho jsou to taky magnetické paprsky. Tak proč to pomenuji jako plazmatické magnetické pole? Protože plazmatické magnetické pole jsou soubor těchto paprsků. Jako polévka těchto paprsků. Pole těch pět paprsků. On říkal pět. Tomu, když říká pan Keš plazma, tak to znamená, že pojmenovává nějakou oblast, ve které se vyskytují magnetické paprsky. A záleží pak na tom, jestli jsou ty paprsky volné, nebo už jsou použity pro výstavbu větších struktur.
to znamená takzvaných dalších dalších částic, které dnešní věda pojmenovává jako elementární. Ano, ty pasy paprsky vytváří potom ty elementární tu částici, můžeme chápat neutron. Tak je to chápu, ano? Neutron je docela velká částice, která, která má poměrně bujnou strukturu. A jde vždycky o to, jak jednak ta částice má nějaký obsah. Každá částice. Pane, můžem tě přerušit na... Ano? Ten pán, čítal si dole popis, že ten pán Talmar se chce přidat, ten Martin Tala je už tu, lebo ho tu nevidím. Ne, nepsal jsem. Ne. On písal toho pánu Smelíkovi. Ano. Kdyby se chtěl zapojit do rozhovoru, víš? Dobře. Kdyby se mohl přidat. Neměl jsem zobrazený chat. Takže chvilku. Slav, to je Facebook, tak já jsem to tu překukol přes Skype. Dobrá. Palmar 368 je jeho nickname. Marek, vidíš ho tam, prosím tě? Super, dobré, takovém, kde ho mine. Jdem mu na to, kdyby to mal zbadat. Přidal jsem ho, ale už zase vypadl, takže nevím. Asi nejdřív bude muset přijmout moje pozvání na Skype. Do kontaktu, ano. I když to není nutné. Být v kontaktě, aby si byl, aby si byl to možná musí potvrdit. Super, je to. Tak vítáme nového člena. Zdravím. Zdravím vás. Dobrý. Jak probíhá konference? Konference probíhá kupředu. Probíráme základní složení částic a magnetické pole. Takže co? Já budu poslouchat, moc toho nevím. No my se všichni učíme, takže berte to. Našali jsme trošku těžkou demo. Něco nás tam ruší? No nějaké rufy. To video, to tam asi vypnout, že? To je jenom audio. Je to jenom audio, ano. Se ti to nerušilo. Tak. Že by to teď pomalo, že by to stojí tady, jo? Máme tam nějakou zpětnou vazbu? Například, když mluvil strýček, tak jsem ho viděl dvakrát o zvěně. Tak, já se vrátím. Pardon, možno bude mutejší, keď bude rozprávat jeden, dajme tomu tý Marek, tak ostatní si na tu chvílku vypnout mikrofony. Dá se to přes tu ikonku. Ano, můžete okénku. Si vypnout mikrofony a až budete chtít něco říct, tak si ho zase zapnete. A mi nebude tímto vezbám. OK, už jsem ticho. Takže základ pojetí pana Keše jsou magnetické paprsky, jejich seskupování do plazmatických magnetických polí. A tam samozřejmě už vznikají různé struktury těchto paprsků, kterým pak říkáme částice. Pokud jsou ty paprsky použity na výstavbu částice, tak jsou svým způsobem uzavřeny v té částici.
A pokud jsou použity, pokud nejsou použity na výstavbu částic, tak jsou volné a jsou k dispozici pro výměnu mezi částicemi, pro jejich výživu. A jak jsem říkal, pro mne jediný zdroj těchto paprsků magnetických je Bůh, který je svým působením vytvořil svou silou, takzvaně uvedl do proudění tyto paprsky. A my pak využíváme jejich, my sami jsme z těchto paprsků složení, tak jako všechno ostatní. A využíváme těchto darů, které nám byly dány za určitým účelem, aby náš život měl smysl. A dobře, tak jak mi to napadlo, a co říká na tvůj názor pan Keše tohle? Pan Keš na tento názor, co jsem řekl, pan Keš má podobný názor, ale mluví trošku jiným jazykem, takže... Vím, že knížce o tom nemluví ani Bůh, takže proto se ptám. No, on ve skutečnosti napsal 3 knihy a celkově jich plánuje mít 9 těch knih. Takže teďka dokončuje tuším 4. knížku, která se jmenuje Duše. A je to v procesu. S tím, že... Ano? Ze začátku to nic neříká. Víš, ze začátku první asi 60 stránkách, je první stránka, první knihy. Ano, neříká. To je jeho způsob, který si zvolil. Je to jeho volba a nezmiňuje se tam o původu magnetických polí. Ještě jsi mluvil o částici a to částice myslíš jako to jsou třeba poli A1, B1, který tvoří určitý kruh, tak to je ono ta částice? Ty síry? Co to G1? Tak jako ta temná hmota, dark hmota nebo hmota, ty myslíš jako ta jedna celá hmota, to je ta částice, ta tvoří vlastně takový ten kruh, to si je, to je do dospělání. To je ta částice? No, ve skutečnosti ta interakce, jako podle pana... Třeba stána 39 stránka, ty obrázky, víš jak je 39 stránka, tak jak je tam ta interakce A1, B na těch vektorů, těch plazmatických, těch... paprsku, jak se dá do jedné kůry, že to vlastně... Ano, je to schematické znázornění interakce více paprsků. A to je ta částice? Ano, která... Je to částice na nějaké úrovni určité velikosti, ale samozřejmě ta částice se neskládá jenom z několika málo paprsků, ale může být poměrně složitá. On maximálně dává 3 paprsky. Tak dává to v obrázku, ale jako samozřejmě takový třeba atom vodíku obsahuje velké množství takových paprsků. A právě, že ty částice vlastně skládají tu vlastně dark hmotu a temnou hmotu, která je neoddělitelná, a potom ty 3 hmoty tvoří ty částice, potom tvoří ten neutron až dál. Jo. To, co je takzvaná antihmota, temná hmota, momentálně už to pan Keš nepoužívá tyto názvy. Používá principální hmota a přechodná hmota. A pak samotná hmota, kterou pozorujeme běžně smysly našeho hmotného těla. V mém pojetí je ta škála ještě členitější. Jde o to, že každý tento název označuje určité spektrum intenzit magnetických polí paprsků. Od těch nejvíce energetických po
málo energetické, málo intenzivní, které vytváří hmotné prostředí. Ty nejvíce energetické jsou v mém pojetí, jak jsem říkal, že Bůh je zdroj těchto paprsků, tak čím dál od zdroje, tím méně intenzivní tyto paprsky jsou. Takže blíž u zdroje jsou intenzivní paprsky takzvaných duchovních světů. Níže, dál od zdroje, jsou paprsky slabší, které vytváří takzvané hmotné světy. Přičemž i těch hmotných světů je více úrovní, více, řekněme, energetických úrovní nebo světelných úrovní. S tím, že pak se dostaneme až na nějaké paprsky, které jsou stavebními bloky pro hmotné, pro tu hrubou hmotu, kterou my vidíme a ze které se skládá naše tělo, které momentálně nosíme. No tak to už jsme až někde na konci stvoření, že? O jakých frekvencích se tady asi bavíme? Nebo to tak přímo nejde vyjádřit, že? Frekvencemi. No určitě to jde vyjádřit nějaký frekvencema. Ale ty, aspoň co jsem pochopil, z toho, co nám pan Keš zatím říkal, tak třeba viditelné světlo vzniká až interakcí těchto paprsků magnetických jako druhotný jev. No. Takže to není, není to ten prvotní jev. Vzniká interakcí různě magnetických polí různých intenzit. No, tak jistě. Dobře, a když jsme u toho, jestli se zvládneš trošku vysvětlit princip gravitace. On to tam taky vysvětluje, ne za začátku knížky princip gravitace. A on jak to tam vysvětluje, je to vlastně, takže si měl něco k tomu říct. A mě vždycky zajímalo, jaký je rozdíl mezi magnetickým polem od klasického magnetu a toho klasického plazmatického magnetického pole té gravitace. Klasický magnet. To bude úplně něco jiného, že? Klasický magnet má takzvané v pojetí pana Kešeho Magrav pole, to znamená má i gravitační i magnetické pole. Akorát těžko tady, pan Keš v originálu v angličtině používá dva významy magnetičnosti. Jedno je magnetic a jedno je magnetical. A to se dost těžko překládá do češtiny, ale v podstatě jde o to, že to, co považuje za základní stavební prvky, magnetické paprsky, tak až jejich interakcí dvou a více takových paprsků vznikají dva jevy. Jeden je gravitační a jeden je magnetický s velkým M. Když to tak můžu říct. Prostě no, je... Ano? Magnetické paprsky, to je nějaký nový termín, spíš pole. Já si neumím představit magnetický paprsek. Ano, tady se bavíme o celkově nových termínech a nové vědě, co se týče keše technologií. Takže co jsme se samozřejmě učili ve škole, je jenom část toho, co pan Keš používá. Marek, můžem tě přerušit? Nahráváš to na, jako zvukový záznam robíš? Měl bych dělat zvukový záznam. Píše mi to, že dělám, takže... Já to jsem chtěl. Já tady nebudu probírat... Já vám můžu říkat, co jsem se naučil na vysoké škole. Studoval jsem fyziku. Ne, na druhou stranu
bych rád vysvětlil pojetí, celkově pojetí poznání nadace Cash. S tím, že samozřejmě vám dneska neřeknu všechno, ani není v mých silách, ani to nemám sám vstřebané všechno. A jde o to, že postupně se budeme dostávat dál tyto workshopy. Takže a učení je tam hodně. No určitě. Tady jde spíš o celkové pochopení. Pan Cash, když jsme se setkali, tak si vybral lidi, kteří jsou otevření. Nelpí tvrdě na nějakých názorech, které se naučili ve škole. A jsou otevření sdílení a pomoci druhým. Protože celá nadace Cash je postavená na tom, že cíl nadace Cash jsou vesmírné technologie a poznání pro cestování vesmírem, ale samozřejmě než může tyto technologie člověk nasadit i ve vesmírných cestách, tak nejdřív je potřeba, aby tato země byla lepším prostředím pro lidi, kreativnějším prostředím, pokud možno bez násilí. No jistě, to se dá pochopit, protože ty technologie můžou být i zneužité, že? Můžou být i zneužité, ale na druhou stranu práce s těmito technologiemi, tyto technologie pracují nejenom na úrovni té nejhrubší hmoty, kterou vidíte naším pozemským zrakem, ale i na jemnějších energetických úrovních. To znamená, že pak tyto technologie interagují s našimi myšlenkami a podobně. Naše myšlenky jsou taky určitý druh, mají určitou formu, mají strukturu. Naše cítění má taky určitou formu a všechno, jak jsem říkal, je vybudováno z těch takzvaných magnetických paprsků. S tím, že... Ano? Musíš právě, že je právě poznání, právě on Cash poznání, jak funguje gravitační pole. A všechno řekl, že to bylo totální jeho vlastně převod ve výzkumu, které šel vykání nohou. Právě, že škola to gravitací popisuje úplně špatně, víš, jakože to úplně dílně. Škola gravitace. Ano. No, taky gravitony. Že to je prostě alfa omega poznání gravitace. Jak pozná, jak aplikovat, jak funguje gravitace, jeho výzkum šel radikálně nahoru. Tak bychom rád viděli vlastně, jak funguje ta gravitace, protože to byl absolutní jeho převad ve vývoji, ve výzkumu a poznání. Jo. Já se nejdřív musím vrátit úplně k podstatnějším věcem. Ano, je to pěkné dozvědět se víc detailů. Na druhou stranu musíme si uvědomit, o co tady celkově jde. Když byl pan Cash ještě v Belgii, on je vlastně původem z Iránu, když studoval v Londýně jadernou fyziku, řízení reaktorů jaderných a potom se vydal na svou cestu. Teď má za sebou asi 40 let výzkumu v tomto ohledu na své cestě. A můžu posít jenom, to mi zajímalo vždycky. A on má 54, že jo? Já přesně nevím, typl bych tak takže, kolem 60. Takže od 14 let to těžko vyskoumával, že jo? Kolem 60. A... Tak skoro 40 let. Tak on už od malička žil v rodině, kde se objevoval radioaktivní materiál, takže už se s tím střetával od útlého věku. A s tím, že potom... Ještě k tomu to právě říká v tom rozhovoru 2011, to říká v tom rozhovoru. A co říká, nebo...
že to říká to všechno tom Vozovu 2011, jste se viděli, blíží se bod zvratu tom Vozovu, to je tová hodina 51.50, nějak tak, to tam říká hezky. Dobře. Jde tady o to, že pan Keš působil se svou rodinou a dalšími lidmi v Belgii později, kde vlastně měli svoji laboratoře a dělali výzkum, spolupracovali s univerzitami a vypadalo to všechno slibně, ale vložili se do toho určití lidé, kteří chtěli více mít věci pro sebe než pro druhé a začali tu technologii blokovat. Minulý týden jsme uveřejnili dokument, který tady tu historii popisuje, co se událo v Belgii, jaké výzkumy, jaké hlavní body potkali nadaci Keš, jak probíhaly nezávislé zkoušky těchto technologií potvrzené instituty SCK a IMEC a dalšími, což jsou v Belgii významné vědecké instituty pro nukleární výzkum a nanotechnologie. Takže v tom dokumentu, nevím, jestli jste ho všichni viděli nebo ne. Ano, viděli. A to bylo v těch CLH? Nebo v tom českým přeložení? To tam nebylo, že ano? Ne. Ty dokumenty nejsou... Ten dokument je v češtině, ale přílohy, kde jsou části těch zpráv, těchto vědeckých... No, celkem zajímavý dokument. Jak jsem viděl, tak hodně byl perzekuován a pronásledován. Je to možné? Ano. Všichni tito vědci, kteří přináší něco radikálního, co by mohlo pomoct lidem posunout se dál kupředu k lepšímu, tak jsou v historii často perzekuování. Nejen perzekuování, oni prostě mizí. Oni mizí před očima. Ano, oni jsou zabíjeni. Jistě znáte to Steva Gilla, jak mu vykládá, že kolem něho mizeli lidé. Ano. Kolem něho prostě zmizeli kamarádi, co s ním spolupracovali. Prostě zmizeli. To znamená, že oni je zabili. A mizí kolem pana Keša lidí? Na pana Keše a jeho rodinu byly spáchány tři atentáty, říkal pan Keš. Tři? Řekl dva? V Belgii. A proto, protože jistý pan Hans Breckener a podobní, kteří ovládali, měli pod kontrolou finanční toky do vědeckých institucí v Belgii, tak poté, co zjistili, že technologie nadace Keš jsou tak pokročilé, že a jednoduché zároveň, že to, na co oni potřebují miliony dolarů, třeba na vytváření nanomateriálu, tak to s těmito technologiemi se dá udělat za pár korun, což samozřejmě se jim nelíbilo a chtěli si to nechat jenom pro sebe. A pan Keš to odmítl s tím, že chce, aby to bylo dostupné celému lidstvu za rovnocenných podmínek. Takže to odmítl a tím pádem začaly na něho ty tlaky a až se to vystupňovalo na atentáty a podobně. Takže potom tam pan Keš byl nucen odejít, protože tam nebylo prostředí pro svobodný další rozvoj. To bylo minulý rok ještě. To bylo minulý rok. A minulý rok se přestěhoval sem do Itálie, kde pokračuje a italský národ je otevřený k těmto věcem a dochází tady k dalšímu vývoji.
A to, že jsme zveřejnili ten dokument o historii a potlačování nadace Cash v Belgii, a je tam taky řečeno o další otevřenosti nadace Cash veřejnosti, kdy postupně hodláme zveřejňovat další a další postupy a poznání. Proto, aby se změnil celkový stav na zemi. To znamená, že tady v té Itálii je otevřené prostředí, na druhou stranu stále jsou na země kouli lidé, kterým se tato technologie nelíbí kvůli tomu, že ji nemohou plně ovládat a mít pod kontrolou a nemohou vysávat pomocí této technologie druhé lidi a okrádat je. Vykořišťovat, zneužívat. Ano. Proto i to zveřejnění dokumentu je důležité v tom, aby se ten tlak svým způsobem uvolnil, zmenšil ten tlak potlačování těchto technologií, aby se to dostalo na širší veřejnost. A taky je možné, že dojde k větším změnám, může dojít i k vyšetřování těchto lidí, kteří páchali nespravedlnosti na lidech snažící se dělat dobré věci. Takže v podstatě nadace Cash měla dvě možnosti. Buď zveřejnit část z jejich dokumentů, aby mohla působit otevřeněji, anebo by ta technologie skončila na smetišti dějin. Takže oni to řeší, přece jak tam bylo řečeno, že to dál těm vládám, ne? Ty přes vlády. Ano, jako vládám to bylo nabídnuto. Ale odezva žádná, že? Odezva byla, jako z Evropy právě Itálie je jediná, která přijala tu nabídku technologií pro další rozvoj, pro svou zemi. A Rusko, Rusko to nebylo? Rusko ne? Rusko, já nevím, asi taky Amerika, Čína a tak dále. Jako spoustu dalších zemí, ale prostě z Evropské unie byla jediná Itálie, tak ano. Evropské unie. Ne z Evropy a z Evropské proto unie. Proto taky pan Cash. Ale tak oficiálně to nepřijala žádná vláda. Oficiálně. Protože by se o tom věděl. No, jako o těchto věcech se moc nepovídá, to je pravda. Oficiálně prostě nic. No, tak ono asi nekontroluje písaní, alebo ti píše pan Smelík, hej? Asi mu nejde dobrý mikrofon. Mm-hmm. Je nějaké otázky, víš? Ty vlády, které to přijali, jestli už nějaké konkrétní produkty vyrobili. Nevím o tom. Takže přes ty vlády je to vždycky těžkopádnější. Na druhou stranu ty vlády je potřeba, aby věděli, jaké jsou tady věci a technologie, aby se případně mohli připravit. Ale teď je všechno zveřejňování technologií dáváno lidem napřímo. Proto vznikl ten institut vesmírné lodě, Spaceship Institute. Proto pan Cash tady pozval první skupinu lidí, které předá svoje know-how, poznání, a my je zase budeme předávat dál. Takhle se to má, to poznání, šířit. A jedna z podmínek toho vzdělávání dalšího jsou i ty pravidelné workshopy, které budou ozřejmovat situaci. A cestou zveřejnit třeba přímo nějaké
postupy na internetu, to se radši nevydával, jo? To není asi nejlepší řešení, že? Postupy na internetu postupně budeme zveřejňovat, tak jak je budeme tady zažívat a zkoušet. S tím, že už jsme některé i zveřejnili. Dobře, takže určitě my rozumíme, to pohlášení, které jistě znáš, to 1.1.2014, ta šance pro humanity lidstvo, ano. To už je jak, tak, to už takzvaně pase, co? To není pase, to je plán na tento rok. Já vím, že totiž on už, jak on už únoru slíbil něco, neříkám, že to nebyl, velký cíl, maximální cíl, co si splnil na únor, že udělá tak, že vyvezení technologie, které budou dnešní rakety, jaderné zbraně, i další zbraně, letadla, bezcenné a irrelevantní. A neudělá nic, víš, tak se ptám, jestli to jako, místo toho zvezení ten dokument. To slíbil, víš, únoru, to víš, ty víš. Jo, on tam psal, že vytvoří prostředí pro další rozvoj. Vytvoří prostředí, že bude prostě, že ty zbraně budou už irrelevantní za stále a stále. Že už prostě, že už nebudou k ničemu. A to prostředí bylo, to bylo právě ten, to byl to, ten dokument? Ano, takhle to on vysvětloval. Jo, a co se týče toho workshopu, jak on říkal, to otevření workshop, otevření očí, to chápu tím, že jako to bylo, že jako otevření očí skrz toho dokumentu, že máme otevřít oči, viděli jsme ten dokument, aby se otevřeli oči, jaký se mu nespadaností dělají. To ono, to je otevření očí, ten workshop, to bylo tím dokumentem, ano? Takhle to myslím. Já myslím, že ano. Že prostě jde o to si uvědomit, proč vlastně nadace Cash nemohla tu technologii zveřejňovat lidem. To je jako, aby se otevřeli oči, no. Protože byla prostě potlačovaná v Belgii. A teď tady v Itálii je, jak jsem říkal, svobodnější prostředí. A to zveřejnění dokumentu má dopomoci celkově vytvořit prostředí vhodnější pro další rozvoj a výzkum té technologie a její vývoj do nějakých finálních produktů. A on totiž slíbil, že zveřejníme technologie co na červen, co se týče tvorby elektřiny a jídla. Že už zveřejní, jako, že zveřejníme technologie na červen, že bude prostě, už nebude dostatek energie i jídla pro celé lidstvo. Ano. Že už jako, takže to už platí, že někdy v červnu to platí. Nějak zveřejní. A to technologie po formě jako, tím myslím jako technologie něco jako ve formě nějakých takových těch jako spisů, jako návodů. Jako berte to tak, že ta technologie tady je testovaná. Část těch testů můžete vidět v těch zprávách, co jsme zveřejnili. A to je samozřejmě jenom špička ledovce, když to tak řeknu. A jde o to, že ta technologie umožňuje dělat to, co pan Keše slibuje. Na druhou stranu ty postupy, které tyto umožňují třeba vytvářet materiály nebo vodu nebo to, co by mohlo pomoci lidem zbavit se hladu a podobně, čili potravu, tak to bude, aspoň tak jsem to pochopil, ve formě vysvětlování, jak tyto procesy nastartovat, jak je používat a na co si dát pozor. A pak je další věc, že oni se sami ty technologie do finálních produktů nedostanou. Je potřeba, aby se zapojilo více lidí, aby mohli tyto technologie posunout do konečných produktů. Tady například v Itálii pracuje tým Italů, firmy, které jsou
součástí automobilového průmyslu a podobných záležitostí. Pracuji teď na finální verzi prototypu generátoru elektrické energie, používající principy Cash nadace, s tím, že pan Cash už to nechává víceméně na Italech, aby dokončili finální produkt, s tím, že on je pro ně poradce. Já vím, to je ten produkt, to je ten produkt, který právě oficiálně, víte, že oficiálně prosinci, koncem prosince slíbil, že už pro ty 100 lidí, kteří si objednali, jako předplatili ten generátor, že únor a březen je vydá. Já jsem se ti potom ptal, jak to s tím generátorem vypadá, a ty říkali, že se to nějak spozdilo, a že se to spozdí, že to ten únor a březen rozhodně pan Keše nestihne. Já vám můžu říct, jaký je stav. No. Víc k tomu nemám co dodat. Stav je takový, že, jak jsem řekl, celý vývoj je v rukou italského týmu a pan Cash je poradce tohoto týmu. Takže on tam netráví celý svůj čas, on tráví většinu času s námi. A protože tito lidé mají hodně zkušeností s konstrukcí automobilů a různých zařízení, takže jsou sami tam vnáší svoji invenci, co by se dalo vylepšit, jak by se to dalo udělat třeba lépe, aby ten generátor měl delší životnost, nebyla složitá údržba a podobně. Takže teďka poslední informace, co mám, je ta, že proběhla další kolo změny designu. Celkově ten generátor se teď skládá z kulové vakové komory, která má v sobě ještě uvnitř komoru. A celý ten systém má pak dva motory nahoře a dole ose toho generátoru, který se otáčí pomocí těch motorů. Každý motor otáčí jednou komorou. Oni jsou v sobě zanořeny, ty komory. Tam v koncepce je stále stejná, ano? Jak to popisujete? Ano. Čtyři plyny? V tom, no ne, takhle ne, to byla koncepce radioaktivního generátoru. Aha. Ale teďka právě, že protože v Belgii došlo k zabavení radioaktivního materiálu pro výzkum a momentálně tady nadace Cash nemá povolení pro manipulaci s radioaktivním materiálem. To je i na jiných principech, tak to ani není. Ano, toto je právě verze, která nepoužívá radioaktivní materiál. To první koncepce, pokud vím, tam se mísily čtyři plyny, neon, vodík, ne, argon, nějak to tam rotovalo. Ano, i to lze udělat. To tady, tak, je prostě několik možností, jak docílit kýženého efektu. A právě v tom generátoru elektrickém, který Italové dokončují, je koncept neradioaktivní. Je tam vnitřek komory těch reaktorů, má strukturu nanovrstev, nanomateriálu, je vytvořený, ta komora je měděná, ale speciálním postupem... Měděná. Speciálním postupem, který jsme zveřejnili i na internetu už, se docílí na strukturování toho povrchu mědi do nanovrstev a tyto nanovrstvy mají schopnost do sebe přijímat okolní záření i okolní částice a to vždy podle toho,
jakou mají strukturu mezi těmi, řekněme, nanokuličkami oxidu měďnatého, jsou mezery. Když si představíte hromadu kuliček, tak mezi nimi jsou mezery a tyto mezery mají schopnost přijímat záření i částice, vždycky částici podle toho každé velikosti mezery přináleží přitažlivost určité částice. A podle velikosti. A toto je na vnitřním povrchu komory reaktoru, tento nanopovrch. A potom vevnitř už je jenom nepatrné množství vodíku. A to je všechno. No, a všechno, dělá co? Všechno ostatní už je věc takzvaného otevírání plazmy a postupného uvolňování energie a zároveň přijímání energie pomocí na novosti. Takže to je v podstatě jako nějaký transformátor, nějakou energii to přijímá a uvolňuje jinou, jo? Možná Marek, ano? Dneska to krásně popísal na Facebooku Ludmil. Tam ste dali nový príspevok, ho tam dal ten Rogerio de Santos a tam popisuje, ako ľudno tam vytvárate nanovrstvy. Takže tam to je krásne vysvetlené. Ano. To si to sa pozrieť, 12 minútové video. My sme zveřejnili i... Pošli odkaz. Ja vám pošlu odkaz na naši oficiální stránku. Ja môžu posiť ohľadne oficiální stránky, tam sú zatiaľ tri videa, čo sa týče nejakých tých dvátků. Dáš videa tam nesú a sú veľce kvaťoučké. Nechtěl by to trošku přidat? Tam nejde o délku. Tam jde, jde o strukturu. Tam se nocí videa, a to se netýká ty generály, to se týká těch Fukushimy, víš, jako tvobu nanomateriálu. To je právě to, že vám se zdá, že se to netýká generátorů. Ale ve skutečnosti se jich to týká. Problém je v tom, já bych, že to souvisí se vším, to je jasné. Problém je v tom, že my lidé často podceňujeme jednoduché děje, a přeceňujeme složité děje. A to, co se nám pan Keš snaží vysvětlit, jsou jednoduché postupy pro docílení velkých změn, velkých efektů. Kdežto dnešní věda jde přesně opačně. Vynakládá ohromné peníze na docilování titěrných výsledků. Dobře, co se týče těch videí, přibude další zase? Určitě. Za distanci, vím, že tam je jedno 10-sekundové, jedno 40-sekundové a jedno 4 minuty 15. Ano, to jsou záznamy, co jsme dělali v laboratoři, když jsme vytvářeli nanovrstvy. Ano, a víc těch videí tam není. Víc těch videí tam momentálně není. Ale ty videa mají popisy, kde jsou vysvětleny v angličtině zatím věci kolem toho, jakým způsobem to dělat. A na druhou stranu pak ještě dříve, asi před, já nevím, kdy to bylo, před měsícem možná, pan Keš zveřejnil i video pro přípravu materiálu na dekontaminaci Fukushimy. To jsme všichni jistě viděli. To já nevím, jestli to všichni viděli, ale tam popisoval stejný děj prakticky. Ano, to byl úplně stejný. A tady tento děj je nezbytný k zprovoznění těchto nových typů generátorů. Bez radiace, jo. A ty neradioaktivní báze, tak myslíš? Ano. Já vím, že jste tam na kyselinu si tam nalili do dvátku, nějaký ty kovy a to všechno. To jsem si ten generátor. Ten Ludmil to tam krásně popisuje, když si to pozrieš, tak krásně pochopíš, jak to funguje. Ten odkaz poslal si tam ten odkaz, vidím ho, ten, na to video, super. Taky bys to někdy mohl dát i na ty stránky v Facebook Study Group, tam hodí takový odkazy. No, to tam máme, že ono je jako to... Myslíte,
myslím ten stříček, že by to mohl poslat na ty study group, na ty stránky oficiální, jak to máme teď, že by to tam mohlo to video poslat. A to všechny. Teď jsem vám poslal odkaz na oficiální stránku na Facebooku Spaceship Institute, kterou jsme vytvořili. Já vím, to si už říkal na Facebooku. Pro zveřejňování informací. Tam je i odkaz na náš YouTube kanál, kde ty videa zveřejňujeme. Videa z laboratoří. A postupně tam bude přibývat. My, jelikož jsme třeba až do večera v laboratoři, tak není v našich silách prostě hned všechno uvolňovat, ale postupně se snažíme to ve srozumitelné formě dávat ven. Já mám třeba takovou myšlenku, že bychom mohli sepsat nějaký dokument krok za krokem, jak vytvářet nanovrstvy na kovových površích. Tím, že samozřejmě, než to připravíme, tak to zabere nějaký čas a překlad do češtiny zabere další čas, takže je potřeba si na to počkat. Nic jiného nám nezbývá, protože v našich silách není udělat to ze dne na den. Já bych vlastně pochopil, že teď se vlastně obíte, vlastně se zabýváte bezpečnost právě tvobou těch nanomateriálů kolem toho všeho, že ano, teď se děláte, že ano. My se zabýváme vším možným, když to tak řeknu. Momentálně... No teď konkrétně víc. Ano, začali jsme přípravu nanomateriálu pro Fukushimu, pro testování v Japonsku, protože tyto materiály mají schopnost do sebe přitahovat magneticky radioaktivní prvky, třeba cézium a podobně, tak je možné pomocí nich právě dekontaminovat půdu nebo dekontaminovat vodu. A zatím nevím, jestli proběhlo nějaké větší testování, ale chystá se něco v Japonsku. Právě ta paní Yukako zařizuje s japonskými lidmi další kroky k tomu, aby se to mohlo nasadit. Tam v Japonsku prostě musí se najít nějak dostatek nadšenců, kteří jsou schopni to vyzkoušet. Je taky možnost nějaké oficiální cesty, ale ta je zdlouhavější. TEPCO například s nadací Cash odmítá spolupracovat zatím. Takže uvidí se, jak to tam bude. Pak máme rozjednané i další možnosti v Itálii, spolupráce s dalšími vědeckými institucemi. Takže toto je všechno v jednání. Italové jsou v tomto ohledu nápomocní. Takže tyto materiály... A právě, ano? Už posledně, ty si právě někde na Facebooku se ti ptali, jaký má vlastně postupy, to aplikuje ty technologie do praxe, víš, jako, a ty říkáš, že se to ještě neví, že se to teprve zkouší, že nevíš. Které přesně? No ty nanomateriály, jak ty s těma nanomateriály aplikujete, abyste dekomitovali? Máte nanomateriály, jestli to tam najete do vody, nebo to nějak rozblížíte, nějak no to rozprášíte, víš, jako... No takhle. Aplikace té technologie. Těch možností je zřejmě víc. Co já vím, tak jedna z možností je tu zeminu smíchat s vodou a provést dekontaminaci té vody, protože ty radioaktivní prvky jako cézium se uvolňují do vody, takže je možné je pak filtrovat třeba pomocí těch nanomateriálů. Takže filtrovat pouze zasaženou půdu,
těch igelitách, jak tam byl vyfocen obrázek. No třeba. Jako s nasazením pak těch té techniky dynamických reaktorů jsou pak další možnosti, ale jako tam jsme se zatím nedostali, takže musíme krok za krokem. Učíme já se... Já nevím, že to na konci to zmínil, ty dynamické reaktory, keše v tom dokumentu. Ano, protože v tom reaktoru lze vytvořit mnohem intenzivnější magnetické gravitační pole, které je schopno přitahovat to, co chceme. Vytvořit takzvaně magnet pro zacílenou strukturu, třeba pro cézium. To by se bylo nejvhodnější, jak o tom už dávno Kampe Keše zmiňoval, že je schopen takhle vyselektovat různý ty škodlivé látky z vzduší. Jasně, ale tak, ano, to zmiňoval. Tady jde o to, že on nám on nás nechává, aby jsme sami si všechny ty procesy ošahali, ty technologie sami vyzkoušeli vlastníma rukama. Takže on nám to nedává naservírované, když to tak řeknu, hotové, ale nechává nás projít tím procesem učení, aby jsme si to vyzkoušeli. Takže poté, co jsme připravovali nanomateriál, tak jsme dostali na výběr z jeho reaktoru. Mohli jsme si vybrat asi z deseti reaktorů. Každý si mohl vybrat, s čím chce pracovat. A co jsi vybral z ty? Já jsem si vybral jeden z těch 10 reaktorů. Vybral jsem si, můžu vám poslat obrázek? No to posílej. Ten poslední reaktor, ano? Co to byl zveřejněný, tak to je ještě na ty plyny. Jakže? No ten reaktor, jak to bylo v tom PDF-ku ohledně té perzekuce toho Kešeho, tak to byl potom níže takový reaktor a tam se ještě pracuje s plyny. Tady ve všech reaktorech se pracuje s plyny. Jak jsem říkal, v tom generátoru elektrickém se pracuje třeba s vodíkem. Ještě já vám pošlu teda pošlu vám možná nějakou fotku teda z toho. Nevím, jestli jste všichni viděli ten proces vytváření nanomateriálu. Pošli prostě něco můžeš. Tak já vám pošlu jenom tak na ilustraci. Nějaké obrázky. Tento obrázek, co posílám, ten je prostě, tam provádíme měření napětí mezi povrstvenými nanomateriály. Ve skutečnosti to jsou měděné dráty, které mají na sobě několik vrstev oxidu měděnatého v nanočásticovém stavu, takzvaná SP2 struktura, podobná grafenu, s tím, že tyto vrstvy nanomateriálu jsou odolné na tlak, dají se udělat tak, že jsou více odolné na tlak zvnějšku, a nebo méně odolné. Právě pro tu Fukushimu je potřeba, aby byly více odolné, aby vydrželi styk s tím materiálem radioaktivním, s tou namočenou zeminou. Jde o to, že při určitém tlaku na ty nanovrstvy dochází k přestrukturování těch vrstev do jiné struktury, a z SP2 se z grafenové vrstvy, z grafenové struktury, se stane SP3 diamantová struktura. Je to ve smyslu geometrie magnetického propojení těch částic a jejich orientace.
pěkně daleko. Když třeba máme ten po nanovrstvený drát měděný a je tam dostatečné množství nanovrstev, to znamená, že ten proces povrstvování se opakuje několikrát, třeba. Čím víckrát se opakuje, tím víc nanovrstev tam naroste. A pak to má podobu sametu, když to tak řeknu, černého sametu. Jako by to bylo ve formě prášku, ten povrch. A tam se ta, řekněme, kompaktnost těch vrstev se dá řídit právě prováděním, používáním multimetru. To znamená, že jak vidíte na obrázku, provádí pan Keš měření mezi určitými povrstvenými povrchy nebo přestrukturovanými povrchy do nanovrstev. Když měříme napětí, tak odvádíme část náboje z těch nanovrstev do měřícího přístroje. Tím pádem ty nanovrstvy ztrácí část energie a dochází k jejich zkompaktnění, že ty mezery mezi částicemi se zmenší. Takže samotný měřící přístroj ovlivňuje tvorbu nanovrstev, ano. Jde o to, že ten měřící přístroj na to měření potřebuje, aby jim protekl nějaký náboj. Čili on ten náboj odvede z těch nanovrstev. Tím pádem dojde k zkompaktnění, když měříme napětí těch nanovrstev. Naopak, když měříme odpor, to znamená ohmy, dodává napětí. Tak zase ten měřící přístroj ze své interní baterie dodává napětí a měří odpor, čímž pádem zase zvětšujeme mezery mezi těmi nanočásticemi, dostává se ten nanomateriál. Jak to studujete ty nanočástice teda? To potom nějak pod mikroskopem? Nebo nestudujeme materiál pod mikroskopem, to je praxe. Jak praxe? Dají se to není vidět, co jste vytvořili. Dají se studovat i pod mikroskopem, ale nestudujeme je my pod mikroskopem, až se rozjede nějaká větší spolupráce s dalšími vědeckými instituty, tak samozřejmě ta možnost tady je. V našich, když to tak řeknu... Jak zjistíte, co jste vytvořili? Nebo potom jako změříte parametry těch materiálů? Taky se to musí nějak změřit, ne? No, oni postupně se z vodivého stavu přemění na nevodivé, když je měříme. Ale oni jsou ve skutečnosti... Počujeme tě. Oni se ty nanovrstvy během jejich vzniku přemění ten povrch mědi z vodivého na nevodivý nebo na povrch s vysokým odporem. A přitom ale ve skutečnosti... V podstatě jako nějaké oxidy se potom... To jsou v podstatě oxidy, ne? Ano, ale oxidy přestrukturované do nanozhluku, když to tak řeknu, nanočástic. Protože když... To mi moc neříká. Protože přímo... No tak to vám nic neříká, protože to jsou... To je asi těžko na... Součást té nové technologie. Jako já momentálně vím to, že takovýto povrch je schopen přijímat velké množství záření z okolí a vlastně se neustále nabíjí. Čili ten náboj se dá na těchto vrstvách měřit. A tím, že ta vrstva, nanovrstva má takovou vlastnost, že když to je třeba povrstvený drát, tak ve směru příčném je ten odpor veliký
A ve směru podélném je to supravodič. Takže to přijímá náboj třeba podobně jako kondenzátor? Je to svým způsobem určitý druh kondenzátoru, ale v nanopodobě. Když tak řeknu. Je... A tímto způsobem fungují ty generátory? Teoreticky by se tam dala uchovat i nějaká energie, jo? Ano, ta energie se dá využít. Momentálně tyto nano materiály budeme používat na získávání CO2 a jiných plynů z atmosféry, jejich kondenzací do pevného speciálního pevného skupenství, kterému pan Keš říká GANS. A při tomto procesu vzniká se uvolňuje energie navíc. To jsou samé nové věci, to zní hodně fantasticky. Dobře, a tímto způsobem podobně fungovaly ty nový reaktory, že ano, jak říkáš, ten plazmový. No. Ty reaktory, já vám pošlu odkaz nebo obrázek reaktoru, co jsem... Ten mi ještě stále přichází, ten první. Přichází? Ne, asi je na studené a napojený hlas. Ještě, abych věci uvedl do souvislosti, tak pan Kež ukazoval kdysi takzvaný experiment s Coca-Cola lahví, s plastovou Coca-Cola lahví. Mimochodem v Belgii dělali za velké peníze ověřování tohoto experimentu ve firmě SCK. Oni tomu říkají polyethylene tetraphthalate reaktor. My tomu říkáme Coca-Cola flaška. A... Marek, přečte ještě na sekundu prerušit. Ano. Chci na to opýtať, budete teraz pokovovat vrstvy generátorů těch vnútorných komor, či iba nějaký stopec, či ten vnútorný? Buď vonkajší obal komory, alebo ten vnútorný, vieš, čo je z dvoch gúr, teraz čo máš ten reaktor k dispozícii, no reaktor, ten príjimač. Ja mám ve skutečnosti mám reaktor, který je vnitřním jádrem jiného reaktoru. Ano. A on má na sobě nanovrstvy z obou stran. Zevnitř i zvenku, protože on je součástí jiného větší kulové komory reaktoru, která je pak povrstvena jenom zevnitř. Ano, takže treba nanášať na komory, zvonku aj znútra, ten nanomateriál. Na ty povrchy, které budou ve styku s plazmou vevnitř. Ano, dobré, už ťa chápeme. Môžeš pokračovať. Když se vrátím k tomu... Marko, napísal, zabudol si piť. Co? Když se vrátím k tomu Coca-Cola reaktoru... Že až ti nevyskne ústa, že sa máš napiť. Jo. Daj si z tej Coca-Coli trošku. Nemám k dispozícii teď. Tak... Ten sme si taky skúsili, ten experiment. Tam jde o to, že se v podstatě do flašky od Coca-Coly plastové zasunou měděné, řekněme, hřebíky a když si tu flašku položíme vodorovně, tak z vrchu zasuneme měděné hřebíky a potom, částečně zasahují dovnitř toho prostoru té lahve. Potom se do lahve dá hydroxid sodný a draselný. Pro zlepšení činnosti se tam může dát i další sloučeniny draslíku, protože
ty sloučeniny draslíku obsahují malé množství radioaktivního draslíku K40 a ten dopomáhá ke vzniku magneticky silnější plazmy uvnitř toho reaktoru, čili té Coca-Cola láhve v tomto případě. Potom se to zalije horkou vodou, ideálně. V té reakci jenom tak do půlky flašky, potom se to nechá den působit, pak se to vylije. Tam začne vznikat oxidace těch měděných povrchů, které jsou uvnitř flašky, láhve, a zároveň jejich nanostrukturování. A potom, i poté, co se ta láhev vyprázdní, tak to nanostrukturování pokračuje. A postupně pak je možné pozorovat, že to hrdlo té láhve se postupně rozpouští, až se prakticky vypaří, když to tak řeknu. A vzniká tam jednoatomární vodík, který lze použít pro třeba plnění reaktorů. Takže to je Coca-Cola láhev a firma SCK v Belgii dělala analýzu těch prvků, spektrální analýzu a tak dále. To je možné najít v těch dokumentech, co jsme zveřejnili. A další věc, kterou pan Keš někdy říká, je ta, že dva mobilní telefony můžou vystačit pro veškeré energetické potřeby a další potřeby lidí, řekněme rodiny. Akorát, že tak vznikaly různé teorie, co tím vlastně myslí. Jestli nějaké rezonanční frekvence vytváří, nebo skalární vlny, nebo něco takového. No a nakonec jsme zjistili, že to je prozaičtější, že to je prosté v tom, že on s tama vytáhne baterie, ty baterie rozebere, v nich se nachází měděná a hliníková folie, která, když se vyčistí, tak se dá použít tím procesem přeměnit na nanopovrchy a lze to používat třeba uvnitř reaktoru nebo pro další účely. Protože třeba v Africe mají přebytek starých mobilů, přebytek Coca-Cola láhví a těchto věcí, které jakoby se zdají zbytečné. Ale když se správně využijí, tak se můžou použít na materiál, který je těm lidem dostupný, řekněme, zdarma. A můžou ho použít na svoje zařízení. Až se to časem naučí správně používat. A další věc, kterou zmiňuje pan Keš, je třeba, že na vrakovišti, autovrakovišti, najdeme taky užitečné věci pro tyto technologie za minimální peníze, zadarmo. To třeba ve starém autě najdeme starter od starter motoru, elektromotor, který lze použít zas na otáčení reaktorů, otáčení vakuových komor reaktorů, protože ty reaktory, aspoň všechny, co jsem viděl, tak se točí, otáčí se pomocí motorů. No, to by musel být pořád to otáčení. Ten starter Marku, otáčení není, už
ještě, takže to otáčení není, že to nějak interaktuje nějaká magnetické pole Země a toho reaktoru a nevzniká točivý pohyb. Ten točivý pohyb vzniká uměle před nějakou energií? Ne, to je jenom v podstatě, to je, říct, co řekne, startovací fáze těch reaktorů. Oni pak postupně, ty reaktory, jak se v nich vytvoří plazmatické magnetické prostředí, tak ty reaktory umožňují, ta plazma v nich začne víc rotovat a v podstatě v interakci s tou komorou reaktoru začne sama ten reaktor roztáčet. Marek, takže on nepoužívá magnetický? No, ne. Pokud bychom chtěli čerpat energii, tak v praxi by to bylo tedy jak? Tam by se muselo do toho ještě vložit nějaké vynutí? Nebo je mnoho způsobů, ale konkrétně třeba ten generátor elektrický, který připravují Italové teď, je udělaný tak, že má dva motory, DC motory, na stejnosměrné. Každý pohání jednu komoru, otáčí. Jsou v ose otáčení. Jeden je nahoře, jeden je dole. A poté, co se nastartuje proces otvírání plazmy v reaktoru, tak ty motory vlastně se přemění na generátory, ta plazma je sama pohání a toto se teď využívá jako motor se změní. Princip, stejný motor se používá na generování elektřiny potom. Takže tam vznikne nějaký točivý moment? Ano. Jak to najede? Tak jak naše Země, tam má taky točivý moment a pracuje na stejném principu. To je nic jako Tesla, ten taky pejzabatá nějakým šoubovákem a udělá z motoru generátor. Jde o to. To říká rychlej. Takže to jsou teda dvě koule, proti, jako jedna větší, druhá menší, jo? Ano. Tady myslím, jsou dokonce tři. Ony původně to by udělali. A mezi nima je jako ty plyny, jo? Ano. Určitém po. Tam je vakuum a plyny. S tím, že teď poslední fáze je taková, že celou tu kouli, která má vnitřní komory ještě, vnitřní koule, včetně těch motorů nahoře a dole, které jsou v ose rotace, celý tento systém, včetně přívodu plynů do těch komor, je uzavřený. Teď v poslední verzi bude uzavřený do jakési trubky z nějakých uhlíkových vláken, tuším, která bude vyvakuovaná. Takže se předejde problémům jednak s unikáním váku a z komor a jednak s přenášením tepla z motorů. Pro představu, jak je to asi tak velké, dejme tomu, nebo z jaké velikosti to dokáže generovat, jaký výkon? Tak momentálně, co jsem viděl, prý to má být uzavřené, tato verze, do 25 litrového kontejneru. To by mělo generovat jaký výkon asi? V prvotní fázi je asi kolem 4 kW. A pan Keše řekl, že maximálně může být 10 kW, nebo to může být i více? Tak asi záleží na konstrukci, že? Ano, jako v podstatě tady je podle mě omezující faktor, jsou ty motory. Motor, ano, přesně. Ale ve skutečnosti. Takže to může být i 100 kW. Co? Může. No tak, motory, proč nepoužijou střídavé? Asynchronní, se dá použít jako generátor. Protože protože frekvenční měnič. Jako, no ano, i toto se používá jako generátor, ten DC motor. Tam stačí, no záleží, jak rychle se teda ty rotují ty koule, jaké tam jsou otáčky u toho asi. Já přesně nevím, ale je to asi v řádu tak kolem 1000 za minutu.
tisíc, no tak to by musel být tak 6,5 motor, 4,5 a 1400, no. Musel by nic. Takže Marek, on tam nepoužívá žádné magnety v těch guľách. V této verzi nevím o magnetech, ale má i generátory, kde používá určitým způsobem magnety. To je prostě není jenom jediná možnost, jak tu věc, jak ty technologie použít. Marek, ještě se můžu zeptat, podobně typ generátoru, jak tady uvádíte, to třeba umí aj odstínit nebo zrušit magnetické pole Země? Nebo ten generátor zase vypadá jinak? Principiálně ten samý generátor může udělat i další věci, jenom je potřeba ho správně použít. Já nevím přesně, jak to teď je, jaký je plán tady s tímto generátorem, ale jako principiálně by mohl jít použít i na další účely. Právě třeba... Protože jak to tam teda aspoň ten pan Keše říká, nebo aj... A jak je to prezentováno, tak to umí miliony věcí, jo. V podstatě jedná ta též technologie, což je docela zajímavé, jo. To je pak věc, Marek, ano? Já bych se mal takovou poznámku, alebo teda chci bych se vidět odpověď. Stejná technologie. Ano, prostě to řeknu na to, co ta technologie umí, nejsme zvyklí, tak to řeknu. Ano, poslouchám. Otázka? Marku, chcem sa spýtať, alebo teda ešte nemám to myšlenkovite doriešené. Keď je napríklad uzatvoriť vakuové komory dve, vak uzavrie to do toho kontejneru, hej? Mm-hmm. To znamená, že v kontejneri má elektromotory. Majú to odskúšané, alebo ako sa budú správať elektromotory vo vaku? To nevím. To je ve fázi... Ve fázi prototypu a testy budou probíhat. Lebo já si myslím, že magnetické pole v tom vaku u těch motorkov DC na plynovou regulaci můžou mít úplně jinou charakteristiku jako v normálním atmosférickém tlaku, já si myslím. Vo vaku se to všechno správá jinak. Je to možné, ale to... Ale to je taká bokovka, samozřejmě. To už je věc těch inženýrů, když to tak řeknu. Tam asi nebude velký rozdíl. Budou to muset dotestovat a podle situace přizpůsobit. Ano. Aby to nevali potom motorčeky na tlačené vzduchom nebo něčím. To možno by bylo určitě jako jako vstup a výstup samozřejmě odizolovaný. Mm-hmm. Ale to už je taká druhá věc. Já si myslím, že to elektromagnetické pole se tam bude správat úplně jinak, že jako běžně v atmosférickém tlaku. To vaku. No dobré, len toľko. Jo, jako určitě tam bude nějaká změna, jde o to, jaká. Jestli to bude i nadále ano. Vlastně splňovat to, co potřebuje. Ano, prezident. Takže jsou ještě daleko k tomu konkrétnímu tu produktu, aby to mohli odeslat tím zájemcům, který si to objednali. Tak já nevím, podle toho, co říkal pan Keš, tak toto by měli testovat ještě tento měsíc. A pokud to bude všechno splňovat ty parametry a budou s tím spokojeni, tak to půjde k lidem. Tady jde o to, že... Takže vy... Ano? Takže teoreticky by to už mohlo být už vlastně už březen, duben, už vlastně květno by to už mohlo být teoreticky, už jo? Už možná dřív. Tak pan Keš o tom mluví, že to bude brzo. Jako říkal nám, že tento měsíc by ten prototyp měl být aspoň podle toho, co říkají Italové. Akorát někdy v Itálii to je tak, že oni vám něco řeknou a je to pak jindy. Aspoň tu mám zkušenost za tu krátkou dobu. No Italové, no to je jasný. Ale... Nasvíbujou všechno. To jsou... Ale zase jsou šikovní, takže... Takhle, pan Keš tu technologii věnoval... On tu technologii věnoval Italům pro italský národ. To znamená, že...
zároveň věnoval to zdarma jako dar italskému národu, této firmě, aby to pro italský národ vyrobila, a podmínkou bylo to, aby všechny komponenty byly vyrobené v Itálii. Takže prostě tento tým to má teď na starosti. Oni se tomu velice divili, že opravdu to dostali zdarma, protože na to není nikdo zvyklý v tomto světě. Ale je to tak. A tento systém má být pro italský národ a pro ty, co si to objednali. A některé jsme napadali, že... No, hovor. A jak to bude v dalších zemích, tak to budeme postupně rozhodovat my, co tady teď jsme v Institutu vesmírné lodě. Takže jak se můžu pýtat, to v Bulharsku to teda neprešlo asi, že? Cez tu vládu, co se Eria snažila, bo vlastně ona tam založila tu nadaci. No, já nevím, tak ta nadace tam existuje, ale zatím je asi pasivní spíš. Je chyba. Takže prakticky teoreticky, to vlastně ten konec březen už může vlastně začátkem dubna, už teoreticky, už může první šťastlivcům to odeslat, co si to od něho předobjednali. Teoreticky to možný je, že ano? Ano, my to uvidíme tady. A potom nám to řekneš, že to určitě nám všem zajímá, protože no určitě, to není nic tajného. To není nic tajného, jak říkám. Pan Keš říká, že nechce, aby jsme vypadali jako nějaký Vatikán, ale chce, aby jsme byli otevření. Takže já vím. Naším cílem je opravdu sdílet s vámi, kteří mají zájem, informace volně. A jak je to v Česku? Už jsou teda nějaké firmy, které by se tím byly ochotny zaobírat, nebo asi? Zatím jsem žádné firmy nekontaktoval, i když nějací zájemci se mi hlásili. Ale já čekám, až tady získám, tak chci tady získat víc zkušeností, abych... A zároveň ještě chceme dokončit založení československé Cash Foundation, nadace Cash, aby jsme měli pevnější pozici pro nějaké další jednání. Aha. Marku, můžeš, jak je to... Ano? Marek? Ano? Jak je to daleko? Docestovalo to už? Zatím ne. Zatím ne, dobré. To je taká pokopila. Jasně. Zajímavé. Tak. A dobře, takže já se tam já, s tím Cash Foundation, jak to tam vypadá, kdy to bude konečně už jako něco jako založené? No. Co k tomu ještě chybí? Co k tomu chybí? Dořešit právní kroky. Momentálně je naše smlouva někde na cestě mezi Českem a Itálií. To je kousek přece. To jsme si taky mysleli, ale realita je trochu jiná. To jde přes ty 10 iluminátů, kteří to musí zkontrolovat, jo? Takže prostě... Momentálně máme nachystanou smlouvu, máme ji v Čechách podepsanou, ale čekáme, až dorazí do Itálie, aby pan Keš ji mohl stvrdit. Ale to dojde poštou, ne? Nebo to jde nějaká ženská notářka? To bylo poslané poštou, takže... To musí dojít tak do 2 dnů? Ne. Právě... Já se těž na tým zamysl... Marek, ten pán má pravdu. My keď bereme z Německa, to je tu za 2 dny. To znamená, že problém fakt je kdesi někde jinde. Na české straně asi, no. Ten problém vyřešíme, ale prostě momentálně to nemáme tady k dispozici. V Itálii. Tak to se asi ztratilo, znáš Českou poštu, to se někdy hovada. No, je to možné. Musí poslat znovu, já jsem taky něco posílal, to zmizelo prostě. Uvidíme, to dořešíme, to nechme teď bokem. No.
Dobře, abych se na to zeptal, počkejte, co se týče toho organizování workshopu, jak to tam plánuješ? Jednou týdně, jednou za 14 dní? No, zřejmě jednou týdně. A ještě chci zeptat, co jsi neodpověděl, to se zeptat, jak dlouho teda plánuješ mít Itálii, protože tam to je důležitý vědět, ohledně toho, jak bylo vlastně těžko bude dělat workshopy, když nebudeš tam SS Itálii. Tak se ptám, jak dlouho tam asi chceš mít, tak plánuješ té Itálii být. No, no, já to řeknu na rovinu. Mám peníze, protože zdejší pobyt si platím. Mám peníze, které můžu, své peníze naspořené, které můžu použít do konce května. V květnu se vracím do Česka a z rodinných důvodů i musím zůstat v Česku minimálně do konce srpna. Takže můžu posílit do konce května nebo už začátku května máš přestávku? Do konce května bych měl být v Itálii. A potom z rodinných problémů a musíme ještě z rodinných důvodů i finančních důvodů. Momentálně bych si ani nemohl dovolit delší pobyt v té situaci, jaká je teď. A ještě mám dotaz, teda proč, když ten Kaše říká, že ta italská vláda je tak vstřícná, tak proč si nedomluví, aby ho nějak sponzorovala nebo financovala? Ono je to ve vývoji všechno. Tyto věci... Pokud je, mají trochu rozum, ta vláda, tak na tom nakonec vydělají, že? Což je jasné. Jasně, ale prostě to chce nějaký čas, než ty věci se vyřídí a není to ze dne na den. Takže, jak říkám, v momentální situaci tady může být do května. Marku, ja by som chcel povedať tomu pánovi jednu vec. Tieto veci nezáležia len na jednej vláde nejakej italianskej. My si musíme povedať, že my sme tu globálne v celosvetovom meritku. To znamená, že ani italianská vláda si nemôže povedať nič v tomto smere, ako tento pán to myslí. Aj tá italianská vláda je veľmi maličká. Veľmi maličká. Sú tady i externí tlaky samozrejme na Itálii, takže... Se si navýpadol. Že jsou tady externí tlaky na Itálii. No, třeba. No. Tak, přesně. Není to tak jednoduché. Není to tak jednoduché, jak se zdá na první pohled. Jakoby, že všechno kouzelným proutkem se ze dne na den změní. No, ty lidé mají na všechno pak. Asi ne, no. Však tyto technologie mě už desá přes 100 let, jak to dopadlo, že ano? Ano. Ano, přesně tak. Ano, to byl genius. No, to byl to pan genius. Pan Tesla to zemoval alebo v ionosfére a neprešlo nic z toho. Tak jsme zadarmo pro všetkých lidí, takže pokud máme tyto informace, víme, kde jsme teraz asi, no. Tak, tak. To byly pravdy, to byly světé pravdy před 130 roky. No to vědomí lidí nebylo takové úrovni vysoké jako letos a navíc ta internet. Že ano, internet. To hodně pomáhá tomu společnému vědomí, té společné spolupráci. Internet je boží dá, jak bych řekl. Ano, dá se použít správným způsobem na dobré věci. Internet teď už to všichni ví, takže to je dobrý, no. Takže teoreticky dokonce září máš to, takže ty zahrad někde penízky musíme sakrit, že je tam jenom 15 000 korun. Já to řeknu takhle. Mně tento pobyt do konce května stojí 300 000 korun. Takže dokážete si asi představit, jak to je s financema. Já vím, ale musel zaplatit ještě 5 000 euro na kaukci, jako vstupní poplatek, že? Ano, to je včetně toho, když to počítám. Takže musím jen Ano, můžeš. A můžu poprosit ještě, a cvakeše by nějak třeba nějak nepomohlo třeba, co se týče financování celé spolky, něco ve způsob, to by nepomohlo. Já to řeknu zase na rovinu. Spoléhám na to, že najdeme cesty, které nám umožní tady to finančně vyřešit. A myslím si, že
když budeme, jak budeme postupně uveřejňovat víc a víc, jednak z laboratoře, jednak z toho poznání, takže se na, je větší šance i od dalších lidí na tento účel sehnat finance. Dobře, a ještě taková poslední otázka, už je hotová. Ten konec, myslíš, jako kdybys teoreticky nastoupil začátkem září nebo až koncem září? Kdyby to bylo finančně schůdné, tak bych mohl v září nastoupit na začátku zřejmě někdy. Tak to určitě dobře dopadne. Když budeme myslet pozitivní, tak to dopadne dobře. Ano, jak říkám, já to vidím pozitivně a uvidíme, jak to všechno půjde. Takže pokud někdo z vás bude mít nějakou možnost nějakého finančního, řekněme, příspěvku, nebo znáte někoho, koho by to zajímalo a byl by ochoten podpořit, tak nám to umožní zde pak ten čas věnovat se dál těm technologiím tady přímo v institutu. Ano, ano, já jsem taky žádal a nevyšlo to třeba. Ještě když se vrátím k tomu vlastně celkovému pohledu na to, co pan Keš zamýšlí uveřejňováním těch technologií a poznání, tak cíl je takový, že tyto technologie by měly umožnit lidem pokryt prakticky všechny základní potřeby k životu na Zemi, co se týče hmotných věcí, to znamená, řekněme, stravy, energii, materiálu, přístřešku a podobně. V tomto ohledu zároveň by to mělo pomoct to rozšíření na celou planetu tomu, že to nastolení míru milovnějšího prostředí, protože nebude potřeba bojovat o materiální zdroje, když to tak řeknu. Jsou to hlavně tyto cíle. A aby se mohl člověk jako duchovní bytost lépe rozvíjet a věnovat se pomáhání druhým a nějakému vnitřnímu růstu a mohl rozvinout svou kreativitu, tvořivost a věnovat se jakémusi ušlechtilejšímu cíli, než honění se za mamonem. Ano, ano. Víte, to všechno závisí pouze a jenom na nás. Nezávisí na těch politicích, ano. Na taky už těch temných sílách, ale musíme porazit pouze jediného nepřítele. Musíme porazit. A víte, jaké to jediné přítele? Já vím, musíme kterého. Ani Terio. Koho? Terio. Víte to? Terio musíme porazit, aby jsme se měli dobře. Pro mě to není nepřítel, jsem to já sám. Člověk musí měnit od sebe, sebe sama. Správně. Pouze sám sebe musíme porazit. A být sám ze sebou přítel. Přesně tak. Říkám, jediného pouze sám sebe musíme porazit. Ne ty politiky. Ty se ani přizpůsobí. My nezměníme. Změníme sebe, potom ano. Změní se oni sami. Ano, celá koncepce je v tom dávat, místo toho hrabat k sobě. Ano, ano, ano. Když se naučí dávej zpět, dostaneš dvakrát víc. Všichni belo, musíme dát víc. Dávej, dostaneš od vesmíru dvakrát víc. Potom dávejte zpět. Tak, učíte se nebrát, ale dávat. Takže to dávání, to je forma lásky, když to tak řeknu. A proto je nadace Keš otevřená, má teď prostředí, aby mohla být otevřena lidem a dávala poznání lidem zdarma. A hlavně povolujte všichni vděčnost. Vděčnost za všechno, co máte. Povolujte vděčnost vesmíru a vesmír se vám dvakrát odmíní. Takže vděčnost, že tady můžete být, vděčnost, že můžete mluvit, můžete sdílet tyto informace, povolujte vděčnost ve všemu. A nic negativního, žádný negativní informace, pryč z negativní informací. Ano, jenom pozitivní. To je ideální přístup, kterému se všichni postupně učíme a máme zpětnou vazbu z života. Co děláme dobře, co děláme špatně, vevnitř to cítíme. A když
proti tomu nebojujeme a jdeme s proudem tak. přírodních zákonů, božích zákonů, tak to je ta správná cesta. Samozřejmě k tomu musí každý přiložit ruku k dílu. Ano, ta akce, nemusí to být akce, či to myšlenko podpořit, jinak třeba tu myšlenku podpořit je tím, že něco uděláte, a nejdůležitější ta myšlenka, protože myšlenka je ta nejsilnější moc ve vesmíru. Musíte podpořit pozitivní myšlenko, toho tu myšlenku podpoříte činy. Když máte činy, to myšlenka se vám objeví a udělá. Ano, obojí. Nejdůležitější ta myšlenka. Nebo jak řekla ta matka Tereza, prostě nebojujte proti válce. Jak řekla matka Tereza, já se vám pochodem proti válce nikdy nezúčastním, ale když bude pochodovat za mír, hned tam jsou. Takže neproti, ale něco za něco. Ano. Já jenom tady přečtu dotaz. Tak, potom je to, počkejte, potom ještě trošku překvapilo, že ten Keshe, že prostě on dá ten dokument a byl takový negativní, že jako, že něco, že jako negativně to vysvětlil, jako, že jsou jako oběť, že aby se pověl lítost. Já myslím, že to není ten dobrý směr. Spíš mě zajímá něco pozitivního, aby pan Keshe udělal, ne něco negativního, něco zlýho, aby nám dával, protože když se na to zlý soustředíme, jenom to posilujeme. Něco negativní, by dal něco pozitivního. Mě nezajímají ty negativní věci od Keshe, ale ty pozitivní, že když je to negativní, tak to jenom posilujeme, zvyšujeme to a ještě víc to horší. Zaměřme se na to pozitivní, až příště vysáhne něco pozitivního, jako blbost, ale jenom pozitivní. My se na to, rozumím. My se na to pozitivní zaměřujeme, tady jde o to, že nadace Keshe potřebovala tyto informace zveřejnit pro uvolnění tlaku jednak i ze strany vlád, i ze strany různých organizací. A taky tam je prostě věcně řečeno, co se stalo, proč se nemohly ty informace dost dobře zveřejňovat lidem a že teď je ta situace otevřenější, a proto to zveřejňování teďka půjde rychle kupředu. Takže celkově je to poučení se z toho stavu, vytvoření nového prostředí a otevření těchto věcí lidem. Já mám takový radikálnější názor, že všechno prostě závisí na panu Keshovi. On si tvoří svoje realitu, tudíž všechno si on přivolává to neštěstí na sobě. Prostě to závisí pouze na panu Keshovi, ne na nikom jiným, jenom na něm to závisí. Že na něho nemají, když řekne, ano, udělám to, udělám, mám tu myšlenku a žádný iluminát, žádný negativní si na mě nemají. Prostě sám si to dělá těžší. Prostě, když chápeš? Jasně, když ale udělá to, slyšíte na něm. I když se snažíme všechno dělat správně, jsme podporovaní, tak tady jsou určité skupiny lidí, kteří se za žádnou cenu prakticky nechcou vzdát určitých materiálních výhod, které ukradli druhým. A tyto lidé jsou v opozici a je potřeba být opatrný i v tomto směru. Nevytvářet strachy, ale být ve střehu, aby člověk neutrpěl zbytečně nějakou škodu. Já bych radil poslední, ty lidi prostě ignorovat, přehlížit jako klajn, nedávat si do mysli, prostě neexistují, po mně neexistují teďka, nezajímají mě, oni zmizí sami. Ono je to jednoduché, ano, ale prakticky, když ti lidé něco udělají, že třeba chcou někoho zabít, tak pak už si člověk dává větší pozor. Tak to já to vím a pan Keshe zatím nic nestalo. On to tím pozitivní. Ano, protože už to je důkaz toho, že je ochraňovaný. No, zákon si teda živosti, víš co říká zákon si teda, že vibrace prostě jsou na vibrace. Po co teda ty psychiatrové, psychologové umívají brzo? Protože musí se sdílet vibrace s těma, těma nemocnýma lidma, tím je vysílají energii, musí na stejné vibraci být. Tudíž je to vysíluje a zemřelo. K tomu, aby stejná byl moc, co musíš mít stejné vibrace. Když máš jiný vibrace, tak ty lidi nepřindou, protože ti nepřivoláš na vyšší vibrace, máš nižší vibrace, nepřivoláš lidi. Oni ti lidi mají nižší vibraci, ty máš vyšší, tak ve smrti co by dát nemůže, protože prostě to nejde. Chápeš? Ty musíš se snížit na tu stejnou vibraci těch lidí, abys tě přivolal. Tím strachem. Když ty snížíš vibrace těma obavama. A když ty strach obavy nemáš, máš tu vyšší vibraci, ty lidi zmizí, protože ty vibrace mají jiné. Chápeš? Já tomu to chápu. Jak to funguje? Já vím, jak to funguje a je to tak.
a přesto je potřeba si dávat pozor na jisté skupiny lidí. Ale ne, nemyslím tím být ve strachu, ale spíš ve střehu, jo, když to tak řeknu. Spíš ne, spíš ohleduplnost, jako by mít to s láskou, jako řeknout, pojďte k nám, my vás naučíme nové věci, pojďte ano, k nám, to je taky ten způsob, my vás máme rádi. To je taky ten způsob, který prostě se snažíme používat a dáváme to prostě bez ohledu na to, jakým skupinám lidem, tak to dáváme všem, co chcou, co chtějí. Ano, to je, ano. Protože lidi, oni nejsou zlí, neexistuje vlastně zlo a dobro. Je pouze lež pravda, je pouze člověk méně vyvinutý a více vyvinutý. Není zlý člověk, zlý člověk neexistuje, ten člověk je prostě míň vyvinutý, míň zlalý. Je míň zlalý, víc zlalý. Není zlo a dobro. Na zlo a dobro zapomeňte, neexistuje. Je člověk míň zlalý a více zlalý. Tak ten míň zlalý ho prostě poučíme a on vyspěje a bude dobré. Tak to funguje. Takže neříkajte, že ten člověk je zlý. Není zlý, on je prostě míň vyspěje, míň zlalý. Ano, já osobně se snažím podporovat všechny lidi, aby se dostali na lepší dráhu vzhůru. Mm-hmm. Marek, já bych som to mal takovou připomínku. Nie je nás tu veľa, ale z tých, čo jsme tu, víme všetci o tom, že například najom jedného elektroměra platíme mesačně 10 eur. Za rok to je 120 eur, za 10 rokov 1200, za 40 rokov 4800, hej? Ano. Je to taký biznis, o ktorom sa ľuďom ani nesníva, alebo ten chlapík, je schopný tento človek sa od toho odputať? Predstavme si domácnosti, fabriky, firmy. Je to ne, a pritom on ho raz za 10 rokov vymenia možno s nejakými nakladami 20 eur. Je to zariadenie, ktoré má 40 rokov. Ten pán to krásne hovorí. Ja by som mal tiež také krásne slova, ale to proste nejde. Nejde to, u určitej dobe sa musia tieto veci určitým spôsobom zmeniť. A tam už netreba mať len pekné slova, ale tam už musia byť tieto veci radikálne. Lebo opravdu toto je obyčajné okradanie normálneho človeka. Človek sa musí ktorý nemá niekedy ani tých 10 eur dať detskú rohy do chleby. O tom to. To je jeden elektromer, je to potom plynomer, je to teplá voda. Sú to ohromné vstupy, kde tí ľudia žijú prakticky na hrane biedy. To je možno polovica populácie. Len tak na margo tých vecí, že proste ja by som tiež mal pekné slova, ale oni nejdu byť pekné. No a víš, že to za to môže, ja ti chcem povedať, za to môžeš ty. Za všechno si môžem sami. Takže za to ano, môžeš ty. Áno, presne tak môžem a ja to určite budem chcieť zmeniť. Jenom môžem to môžeš, za to, jenom ty. Ano, a my jsme tady proto, aby my jsme lidi, kteří chtějí tyto věci měnit, hlavně v sobě samém a taky pomáhat druhým, takže o tom to je. Zvyšovat vědomí ostatních lidí, prostě zvyšovat to vědomí. Já tady přečtu otázku Petra Smelíka. Jestli by jsem dokázal zařídit na keše fóru zřízení speciální místnosti rubriky pro československou komunikaci. No, já řeknu tak, taková rubrika už tam je, ale není nikterak aktivní, ano, najdu to chviličku. Momentálně jednáme s panem Keše o převzetí administrace fóra Spaceship Institutem, protože momentálně to mají na starost bezpečnostní složky Iránu. A co? Irán? Iránu. A proto tam jsou určité prodlevy, některé věci se tam nedostanou. A třeba pro... Dobře, už prosím? Ano? Když jsou toho cache, už, dobře, to je už týden tam nefunguje na tom cache fall vkládání příspěvku. Ty jsi tam v pátek vložil příspěvek a ještě ve čtvrtek tam není. Já vím, že tam není. Už týden tam prostě nefunguje. A to je právě... Už to nefunguje, už týden nefunguje vkládání příspěvku.
Co to je? Týden. A nic neděje, jako nic. Všichni tam vkladají příspěvky, jako by se nic nedělo a já je nevidím. Už tam týden, nic nefunguje. Prostě, co se to neděje? Co to je? Nám pan Keš vysvětluje, že zatím jsou určité bezpečnostní pravidla. A ale týden, taky tam jsou samozřejmě lidé zatím. A prostě momentálně to nemáme pod kontrolou, jako Cash Foundation. Marek, můžem na sekundu? Ano. Vašu webovou stránku. Takže, prosím, vnímáte výpro? Ano, Petr Smelík, ať pokračuje. Takže můžu prosit, takže ten týden, že to tam nefunguje, ty... Nechejme domluvit Petra. Dobře, já mám. Teda, tak můžem zopakujem otázku. Vašu webovou stránku Cash Foundation nemáte vy pod kontrolou, ale nějaká bezpečnostná služba Iránu? Dobře, tomu rozumím? Ano, to forum cashfoundation.org má pod kontrolou, mají pod kontrolou administrátoři v Iránu. Proč si Cash Foundation nezradí svoje diskusné forum? Je to proto, že Nadace Cash spolupracuje s iránskou vládou a iránským výzkumem a je pro ně, aby tato technologie neskončila na smetišti dějin, tak je potřeba mít určité bezpečnostní pravidla. Já všechny detaily neznám, takže nemůžu úplně... Potom to tam cenzurovat a filtrovat nějaký, já nevím, iránský policajtko. Hej, když to mám povedat prehnaně. Někdo to prostě filtruje momentálně a bavíme se s panem Keš, že tu zodpovědnost převedeme na naši skupinu. Aleluja! Můžeme říkat aleluja. Takže je to v jednání a zřejmě to tak skončí. Dobré, super, děkujem, OK. Tak já jenom najdu ten odkaz na tu skupinu, kterou jsem kdysi... Ano? Dokážete to zabezpečit? Letní útokom? Ne, to nadále poběží, ty servery jsou v Teheránu, tuším. Jsou prostě v Iránu. A... Je dobrý. Jako... Jo. Počítačové systémy jsou v Iránu, ale my zřejmě dostaneme tu pravomoc moderovat to fórum. Spravovat jako. Ano. Spravu na... Ano. To bylo dobré, no. Něco je v češtině. No protože to se vždycky nestalo za tu dobu, co si pamatuju, že týden, aby příspěvky nebyly. Vždycky to má tak maximálně jeden den, ale týden to je jako, to je absolutní. To je... Ano, jako my sami z toho nejsme nadšení taky. Takže proto je to vždycky v jednání, my řekneme, co bychom si představovali, aby to líp fungovalo a snažíme se najít cesty. Na druhé straně to se zveřejňujete na Facebooku, no, takže se to vyrovná. Na druhou stranu zase zpráva takového fóra obnáší časovou režii docela každý den nějakou, ještě přesně nevím jakou, takže uvidíme, jak to skloubíme. A nic proti tomu, ale to není žádný fórum lidé, tam se pár příspěvků denně tam dělají. Jestli tam lidi dají tak 10 příspěvků za den, tak to je hodně. Pak ty příspěvků není hodně za den, 10 maximálně. To je 5 minut. Já říkám, situace je taková, jak jsem řekl, já k tomu nemám co víc dodat. Já sám s tím taky nejsem spokojený, ale taková momentálně je situace. Já myslím, co dělám. Vím, že to tak na 5 minut práce, víc ne. Tak říkám, si ten týden fakt to už je pak blabá, že to jako když naši s Finskem pohlaví máme foto. Bože Marek, ten generátor má ti příjemné, co si nám poslal? Ten generátor, ten obrázek, co jsem poslal? No, ten taký tyrkysovo-modrý. Tyrkysovo-modrý, to je generátor, na kterém teď pracuji.
Ale že jaký má průměr zhruba? Ten má průměr asi 7 cm typuju. To je taky mikro. A to je interní vnitřní jádro druhého reaktoru. Ano, pochopil. Ve skutečnosti toto jsou údajně generátory z Iránu. Toto je v podstatě model země, který bude vnořený do větší komory. Ano, a můžu se vám pýtat, on je zo silikonu, jako pozera? Albo z teflonu, albo z něčeho takého? To je z plastu, nějakého z plastu, ale je to povrstvené měděnou folií, která je zpracovaná do nanovrstev na povrchu. Ano, chápem tě. Tak bys to nezvukla. To je jako nějaký oxid, tak to je ta nanovrstva, ano? No, jako ono to očima člověk nepozná, takhle na první pohled. Ano, a to jisté je zvnitra. To zase tak není. Ještě, to jsem už nikdy viděl. Ještě jedna otázka, jaká další byla? To jisté je, no. Ano, Radované. Že to jisté je znutra ten povrch, co vidím tu zvonku. Ano, ve skutečnosti toto byl stav reaktoru, který jsem obdržel. A momentálně ho mám rozebraný. A ty nanovrstvy jsem opravoval. Je to ve fázi teďka nějaké rekonstrukce. A celý ten, to co vidíte teď jako plast na tom, na té obruči, ano. Tak to všechno bude taky pokryté tím nanopovrchem. To jsou plastové šlopky. Jo. A konkrétně, jak se to teda pokryje? Jak říkám. Ano, to jsem chtěl vědět, že kolikrát robíš tu nanovrstvu. Či raz, či dvakrát. Jako budeš robit. To se pokrývá už plechem, který už je zpracovaný, má na sobě ty vrstvy. Údajně to trvalo několik týdnů, to vytvoření. Aha, takže to vytvoření prvnitř, takže ta měděná fólia se urobí na ní nanovrstva, v tom, hej, no, tej nádobke, a potom se nahadzuje na ten generátor, jako keby se lepila na něho, zvonku aj znutra. Ano, a v podstatě ten, jak to říct, ten materiál ještě by měl, ideálně by měl být ještě jednou povrstvený, jednou zpracovaný, nebo jednou až dvakrát zpracovaný tím procesem. Ale momentálně, co jsme mluvili s panem Kešem, tak tam hrozí nějaký problém teď, že ten proces by tam vnesl, kdyby jsme nepočkali určitou dobu, tak bychom tam měli kontaminaci, vakuové pumpy, tou žíravinou. Marko, mám ještě dotaz. Riešili jste aj myšlenku jiných, například striebrením? Zlatenie je drahšie, ale striebrenie je cenovo dostupné. No, platinovanie. Ano, striebrenie. Ano, jako zkoušeli jsme najít cestu pro nanovrstvení nerezavé oceli, ano. Ale zatím jsme ji nenašli. A poznáte aspoň důvod, proč? Musíme vymyslet. Tam jde o to začít proces oxidace, ale v prostředí kontrolovaném, kdy se může ten oxidovaný povrch měnit do nanostruktur. A momentálně to zpracování té nerezavé oceli prostě neposkytuje ty správné podmínky. Zatím jsme je nenašli. Marku, ale se nechce oxidovat, že? Ono se dá oxidovat třeba v plamenu, ale ono to pak, ten výsledek, to jsme zkoušeli,
pak výsledek pak nedá ty nanovrstvy, které potřebujeme. Marko, ale z těch nehrdzavejúcich ocelí, tam je veľa druhov, záleží na tom, jaké má prímesy. To znamená, že nemusí sa používať 316 jelka, alebo snad sa môžu použiť iné a snad u druhých by to išlo. Ano, jako je tam nějaká myšlenka, že by se to dalo udělat třeba využitím třeba chromové součásti v té slitině pomocí určitých kyselin nejdřív, ale zatím jsme to ještě nezrealizovali. Možná takovou myšlenku dát nenapadlo aj pana Keša, že by ten Antiko něčím potěhal nějakou vrstvou? Jo, jako dá se to potáhnout, co teďka na workshopu ráno ukazoval Geert z, co to je, z Nizozemí, tak on elektrolýzou potáhl ten povrch mědí. Ano, to jsme si všimli, to tam je v tom příspěvku, co jsem dal, tak tam. Ale na druhou stranu, jak říkal pan Keš, že je to jako dobrá práce, ale na druhou stranu jakoby to není přínos k dalšímu poznání. No, zřejmě on to vidí dopředu, no. Že... A keramické na tým neuvažoval? Co vytvořil ten, nevím, někdo to vytvořil, už ten keramický. Ten keramický to tady má John, co je tu s námi, z Belgie. Tak ten pracuje na svém keramickém reaktoru. A jde mu to zatím na to nanášat? Zatím se nedostal k tomu, on měl připravené vypálené ty komory a zatím řeší napojení na ložiska a motory a takové věci. Ano, těžké, jasné. Marku, aj pro ostatní, kdo budou robit generátory, pokud by bylo magnetické pole v centrálnom jadre, ono tam nemôže zostať, že pravdepodobne sa musí vysunúť. Pokiaľ by neboli dvojkomorové, dokážeš na toto odpovedať, ale iba jednokomorové, samozrejme, že centrálne jadro magnetické, a potom sa musí odsunúť z generátora, lebo zostať tam nemôže. By sa naviazali celá plazma na magnety. Toto presne nevím, ale videl som generátory, ktoré mají na spodní části. Vlastně i tento generátor je magneticky připojený, poháněný magnetickou spojkou, když to tak řeknu. Magneticky připojený. Jak vidíte, tu vrchní část, tak ta je magneticky připojená. Generátor a točí s ním. Ale... Áno, no, práve. Dobre. Ale tie magnety tam pravdepodobne nezostávajú. Co som tak zistil, tak tie magnety tú plazmu teda vysávají. Ano. A dokážou dosť dobře kontrolovať jenom asi nějakou počáteční fázi toho reaktoru. Jenom když je v nízké energetické úrovni, kterou to magnetické pole toho fyzického magnetu dokáže kontrolovat. Ještě jedna otázka. Když ho budeš mít rozebraný, můžeš z něho zrobit fotky, či nemůžete? Mám i fotky rozebraného. Ano. Jenom pro představu vám pošlu komoru toho většího reaktoru, v kterém bude sedět tady ten menší, jak to menší jádro. Ano. Ten je taky z plastu, ale vevnitř je pokovený nanomateriálem. Ano. Je to na obrazu půjde až za taky 10 minut, tak to může rozprávat. Jasně. Jdu to pomáhat. Dobře. A ty skrutky jsou z čeho, prosím tě? To jsou plastové. Plastové, čo? Ano, lebo na vakuum stačí jen rukou pricapit a všechno funguje. Můžu vám poslat pro dokreslení ten
momentální stav generátoru keramického. Spíš tak jenom pro představu, jak to vypadá. Ten bude taky dvoukomorový. A pošlu vám obrázek. A to všechno je... Ano? A to všechno je kvůli Fukushimě, že ano? Kvůli Fukushimě a ty radioaktivy, ty děláte, tyto generátory. Ne, ty děláme obecně... Děláte? S tímto generátorem pan Keš říkal, že bychom měli docílit gravitačního zdvihu s tím dvoukormorovým generátorem. Aha, tak ty generátory se i podobně použijí na pohyb, jako na pohyb, jako na pohyb, jako klasický na generátor, jako třeba ty speedu nebo takový ty vesmírných lodí, gravitační, prostě na gravitační pohon se to použije. Ve skutečnosti se pak dělá formace třeba 4 generátorů, jeden uprostřed a 3 do trojúhelníku kolem. S tím, že se pak řídí reakce to otevírání plazmy v jednotlivých reaktorech. Takže středový reaktor je nosný, dělá nějaké základní nosné pole ochranné a ty boční... Slyšíme se? Slyšíme se už? Pole opačné proti poli zemskému, nebo jak to vypadá? A ty další reaktory vytváří směrované pole určitého spektra podle toho, kam chce člověk docestovat. Jedno, no. Síla toho pole se reguluje jakým způsobem? Ta se reguluje řízením obsahu toho reaktoru a otáčkami reaktoru. Když jsou otáčky, tak to bude střídavé pole a zemské pole není střídavé, ne? Tak jako, když zemské pole je stabilní, protože má stabilní otáčky a stabilní plazmatické prostředí, ale když chci někam cestovat a řešit situaci, měnit polohu, tak musím měnit stav generátoru. Mhm. Protože jinak bych zůstal na nějakém místě ve vesmíru. V nějaké rovnovážné poloze, když to tak řekl. Jasně. Ty generátory na to pole, ty jsou teprve v plném začátku, že? To ještě je v podstatě jenom na teoretické bázi. Ne, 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 to je všechno odzkoušené. Aspoň podle toho, co říká pan Keš. A my bychom měli brzy to taky si sami odzkoušet tady na těch generátorech, co vypadají jako hračka, ale ve skutečnosti uvidíme. Můžu posít? Taky vám to spadlo, nebo mě to spadlo? No já vím, že on tam kdysi dával nějaký video, že to mělo tam se snižovat hmotnost, ale podle toho videa, zrovna co on tam poskytnul, se mi to nezdalo moc názorné tehdy. Jasně, berte to tak, že my postupně ty technologie budeme sami zkoušet v laboratoři a všechny výsledky budou veřejně dostupné. Já vám pošle, páni, jak vypadal ten generátor. Nejde to udělat ze dne na den, protože ani lidi by nebyli na to připravení zřejmě. Ani my to nevíme všechno. Ale asi my musíme postupně to vstřebávat, celé to know-how a to vědění. A vlastně sami si to odzkoušet a sami na to mít svůj vlastní pohled, který může obohatit třeba i ty ostatní, když to dáme dohromady a může se to posunout ještě zase dál. Takže jak říkáte do Vietna a potom v Česku, jo? Ano. Co v Vietnu Česku? V červnu v Česku. Co v červnu? Budu. Aha. A potom ještě do té Itálie budete jezdit jako na nějaké takové... Jo, budu s něma ve spojení a
pak někdy na podzim, pokud tomu budou vhodné podmínky finanční a další, tak tam můžu jet na delší dobu. No. Určitě dobře dopadne. Pokud se seženou nějací sponzoři. Taky. Jasné. Tak když o nějakým sponzoru víte, tak prosím oslovte všichni. Kdo víte, kdo by mohl podpořit, mohl by někdo, nějaký někdo, tak oslovte. Ne? Já to řeknu tak, jak jsem říkal, investuji do toho vlastní peníze, z vlastních úspor. A dávám tak, jak ostatní, co tady jsou, to zdarma. To, co tady obdržíme, to, co pochopíme, to, co vyzkoušíme, zdarma lidem. Přitom zároveň nejsme s našimi rodinami, není to úplně jednoduché pro nás. A přesto to děláme, protože chceme přispět nějakému lepšímu stavu na zemi. Protože to je vzrušení, protože to děláte značením a zvadností. Je to vzrušující. Já můžem jednu věc. Určitě je to zajímavé, ano, a užitečné. Podobné. Kdybyste nebylo po vás značení, tak to neděláte. Ano. Můžem? Třeba vás sponzora, který nebude chcet zpětnou odozvu. Taky jsou nejlepší. Co chce pomoct lidstvu a má dost peněz na rozdávání. Nebo když už najdeme sponzora, který bude chcet zpětně, tak už bude pan Štvanek vázaný a ostatní, takže... Ano, uvidíme. Já věřím tomu, že najdeme cestu, jak to dál realizovat, aby jsme to co nejrychleji vstřebali a mohli použít pro dobro lidstva. Podle mě bude velký zlom, až pan Keše odešle ty generátory tím z toho zájemců. To bude velký zlom. To bude velký přepad. Bude to, ano, určitá změna, která taky může ale napomoct i k financování dalšímu. Říkám, že to bude obrovské velké mlýnik všeho, velká změna. Uh-huh. Že všichni to, někteří třeba i ta Diana taky to říkala pořád, že chce něco matatelného, že viděla všechno, ano. Viděla to hodně, ale u pana Kešela neviděla vůbec nic. A je velmi zklamaná z něho a doslova nad ním zlomila hůl nad panem Kešem, doslova do písmene. Že odpískala. Já si myslím, že úplně ne, protože já jsem s ním mluvil, než jsem odjel. A je otevřená dalšímu rozhovoru, takže... Jo, mě říkala, že mě na ten způsob mě psala, že prostě ozomila nesakný způsob, že prostě, že se chce věnovat úplně jiným věcem a co se týče pana Keša, nemá zájem. Tak já to říkala. Jak říkám, ten důvod toho nezveřejňování těch informací, bylo to hlavně to potlačování v Belgii. Já vím, to byl strach spíš, na strach, no, z toho, aby bylo něco, aby se nestalo panu Kešovi ty atentáty a tak, no, prostě strach, no. A když ten strach nemá, už ti to dá, tak už no, už strach nebude, už je v jiném prostředí, takže... No, to je důležitý, no. Tak ten říkám, to souvisí na vnitřní, že jo, na vnitřním stavu, ten, to prostředí působí na něho vnější stav, že jo, no, na něho vnější vnitřní stav, takže už se cítí, už prostě svolnější, mysl je volnější, protože to prostředí napomíná, napomáhá tomu. Tak jen, aby to dobře dopadlo. A vy tomu taky pomůžete. Ty jsi taky v tom situaci, tak se vždycky kochni si, nemáš výbušní pod auto. No, já jako nemám, nebojím se. To je dobře. Pan Keště říká, že bude měl jako malý výbušný systém pod auto mu dali. Ano. A potom by to bylo spíš nějaké zastrašení. Ne, to bylo na odstřelení řízení. Aby byla jako nehoda, tak něco způsobí. Ano, to oni tak dělají v Belgii, že většina těchto vědců skončí nehodou v autě. A on říkal, že to právě vraždí kanadský nebo mexický politici, jako vláda to dělá, kanadská či mexická. Takže to vypadá jako nehoda a ve skutečnosti to bylo řízené. To jo, to má, ona určitě ochranu z hůry.
Vlastně něco nové máš, Marek, odtěl? Nějaké novinky? Co si zabudol povedat? Já myslím, že pro dnešek... Nepočujem tě. Já myslím, že pro dnešek, pokud nemáte další otázky, takže můžeme ukončit. A jo, zase mám se... otázky, ještě mám otázku. Co se týče, když jsme se bavili ohledně toho, ty jsi to odsud hodně utekas. Co se týče té pochopení toho gravitačního pole, říkáš, že to je nějak komplikovaný a z toho potom jsme utekli do těch nanosfér. Víš, jako replikace magnetosféry, replikace gravitačního pole a vysvětlení principu gravitace, protože dnešní učení, dnešní školy, co se týče gravitace, dávají milný, prostě lžou doslova, nemluví pravdu. Já pak zatím... To pochopil, ale v těch, je to, je to komplikovaný, říkáš? Nebo... Já zatím osobně nemám úplně zcela jasnou představu, ale princip je takový, že na úrovni magnetických paprsků dochází k interakci mezi paprsky opačné póly, jak známe, se přitahují a stejné póly se odpuzují, co se týče magnetismu. Tento princip pak může vytvořit dva druhy, teda přitažlivost a odpudivost. A pan Keš vysvětluje to, že ta přitažlivost na té mikroskopické úrovni vytváří pole gravitační a ta odpudivost pole magnetosféry toho objektu. Já bych to tak říkal, no, to říkal. A pořád mi ještě vrtávám, jestli vysvětlil, jak je rozdíl mezi tím vlastně klasickým magnetem, který nás vlastně nepřitahuje, ale to gravitace, ten gravitační, když je, taky když je to taky vlastně magnetické pole, a to magnetické pole, to je plazmatické magnetické pole, nás přitahuje. Víš, jak je taky čistě logiky. Jo, tam jde zřejmě o hustotu těch paprsků a jejich intenzitu a tomu pak odpovídá velikost toho efektu. Takže ten magnet prostě nemá, on má gravitaci, která nás přitahuje, ale tak malou, že prostě my to neregistrujeme. Že neprejdeme cez zem po němu. Jo, protože my ho přitahujeme víc, ale jako ve skutečnosti ještě nás oba dva, i ten magnet i mě přitahuje ještě víc planeta Země, takže ty vlivy se pak převládne ten největší přitažlivý vliv. A takže ten magnet, to magnetické pole, a je to silný právě, to magnetické pole je to silný, i to magnet, aby přitáhl třeba, aby přitáhl železo. To je silný, ale nepřitáhne nás. Nepřitáhne nás? Proč nepřitáhne? A ta gravitace přitáhne nás. Takže to je úplně... A ta gravitace přitáhne nás. Je to dané strukturou a orientací těch magnetických polí vevnitř, ale jako přesně nejsem momentálně... Nemám představu, jak to přesně popsat. Aha, a pan Keše, bavili jste se o tom? My jsme tady 3 týdny. Za 3 týdny nemůžete čekat, že budeme všemu hned rozumět. A já se jenom ptám. Já se jenom ptám, že to je na začátku knížky, víš? Jasně, ale my jsme, jak jsem říkal, my jsme si povídali o mnohých věcech. Nejenom o té knížce. On má 3, no. Ještě bude mít 4. za chvilku. My tady řešíme celkový pohled na situaci Keše nadace, na situaci ve světě, na situaci Fukushimy, na oblast léčení. Viděli jsme člověka, který je léčený pomocí tzv. Kešeplazmatické technologie a léčí se z nemoci ALS, což je jistý druh v podstatě sklerózy. To bude na videu, že jo? Ochabování těla, vlastně odumírání postupné. Viděli jsme ho na vlastní oči, setkali jsme se s ním, mluvili jsme s ním. Řešíme prostě i souvislosti se zdravím, s funkcí těla,
z možnosti léčení na emoční vlivy citové, na nemoci, tělesné vlivy, možnost použití té technologie při pomoci léčení a spoustu dalších věcí. Prostě my se nesoustředíme jenom jakoby na obsah těch knih. Takže neprobíhají taky čistě takový teoretický... A není trošku na závadu věci, prostě... že berete takový široký obzor? To je úmyslně... Nebylo by lépe... To je úmyslně. Nebylo by lépe dělat... Chce se zaměřit na určitou problematiku. To je problém dnešní vědy. No. Problém dnešní, já rozumím, ale problém dnešní vědy je v tom, že si vyhradí úzký sektor pohledu a nevidí okolí a pak nejsou schopni vyřešit jisté problémy, protože rozumí jenom úzkému sektoru. A takže to je záměr. To je záměr, ano, to je záměr, aby jsme my dokázali posoudit situace z různých úhlů a nedívali se na to jenom určitým specializovaným způsobem. Přestože samozřejmě každý tíhne v nějaké oblasti, řekněme k techničtější nebo ke zdravotnější, nebo každý má nějaký svůj vnitřní cíl. Právě, no. Ale přesto by měl mít jistý přehled celku, protože jinak mu unikají souvislosti. Jinak když se soustředí... Ale nějak začnu, ale... Jak říkám, ale to je... Ale to nikdo nemůže obsáhnout. To je ta filozofie. Když je někdo technik, tak nemůže být doktor. Může, protože ty zákonitosti jsou ve všech oblastech prakticky stejné a mají svůj jeden kořen. Čili podobné principy pracují ve všech oblastech. No, nevím. To by musel mít hlavu jak melon. To není všechno o hlavě. My nejsme jenom hlava. Máme i tělo, ale máme i vnitřní cit a duši a intuici. A to všechno je potřeba používat. Nestačí jenom hlava na všechny věci. No jo, k tomu, aby jsi měl hlavu na 100%, musíš používat i srdce. Srdce v kombinaci s mozkem na 100% funguje. Když nepoužíváš srdce, mozek ti je k ničemu. Jen na ty 5%. My se to učíme, to samozřejmě. To je to srdce, no. Srdcem. Hodně z toho jsme zapomněli za léta, ale je potřeba se naučit využívat celý svůj potenciál, nejenom fyzický, ale i duchovní. Hlavně ta intuice říká cít, a to je srdce, že ano? Takže musíte myslet hlavně srdcem, a cítit srdcem a pochopit to srdcem. Srdce je nejdůležitější orgán v těle, mozek je na okraji. To nejdůležitější lidský uprostřed, že jo? To je srdce. Srdce ve smyslu vnitřního cítění a v podstatě to, že se na to díváme z různých úhlů a ty principy prostupují ty zákonitosti všechny oblasti, nám umožňuje pak jednodušeji řešit situace kolem sebe. Nevidíme prostě jenom nějakým úzkým tunelkem, kde jsme schopni řešit jenom velice omezenou oblast. Něco na tom pravdy bude. Učíme se to, nejsme dokonalí. Jo, jsme tu od toho, aby jsme sdíleli i svoje pohledy. A já nejsem jakoby ten, kdo všechno ví stoprocentně. To nikdo neví. Jsme tady od toho, aby i vy jste říkali své názory, pohledy. A můžeme se učit od sebe navzájem z prožití, co jsme prožili v životě a jaké máme zkušenosti. To tam je to pěkný, no. Tam. Takže jestli, já bych řekl, že pro dnešek můžeme skončit. Dobře, a teoreticky příští týden ve čtvrtek ve stejnou dobu? Příští týden já to oznámím, ještě se domluvím podle situace, jaká bude tady, ale zase to oznámím na Facebooku a dám vám vědět. Řekněme, že se předběžně domluvíme na tuto dobu a
pokud se nezmění tady situace, tak, tak to zůstane a samozřejmě to ale potvrdím na Facebooku a zveřejním. A ještě taková poslední otázečka. Ten, ty jsi modeloval i ten workshop angličtině, jsi byl takzvaně vedoucí leader? Byl jsem na tom rozhovoru dneska ráno. Já vím, že ty jsi byl napsaný jako pozadatel, jako vedoucí, jsem se viděl. Víš, jako dneska, 8 hodin, 18 hodin, tak i 8 hodin jsi napsaný jako ten team leader, jako ten vedoucí jsi byl napsaný v tom přihlášení. Že ty jsi to modeloval taky? Jako já tady? Jsem to moderoval taky, ale byl tu i pan Keš a teď sedí vedle mě, teďka přišel. Takže asi to ukončíme. Tvůj taťka přišel, takže už jsme obdržovat. Já řeknu tak, když budete mít další dotazy, co vás napadnou, nachystejte si je na příště a zase rozebereme další věci. A to škole taky té teorie. Teorie nikdy není dost. Co můžu Poštičku. Vám sdělit, vám sdělím. Jako co jsem schopen pojmout a pochopit. Já to samozřejmě připravit. Trošku, že Marek? No. Teoreticky. No, já se podělím o to, co jsem schopen a v této době chápat. Tak to řeknu. Dobře, tak už je 20:50, tak už necháme být, ať máš taky ať dobře, musíš si obtěžovat. Tak se mějte krásně. Taky, tak moc hezký den, až čtvrtek a užte si hezký víkend. Díky. Taky naschle, ať se daří. Ať se vám daří taky krásně. Naschlenou. Čau. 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 Všechno dobré, dobrou noc. Ahoj. Pozdrav Kešeho. Ahoj. Dobrou. 3 hours.